Tak jo, takže začínáme. Jsem hrozně rád, že jste tady všichni dorazili. Dneska máme před sebou krátký one shot, ve kterém vám představíme nějaké nové rasy, chystané knížky Rasy stínů a chaosu. A dovolte mi, abych vám představil lidi, kteří tady dneska s námi budou hrát. Tarong, jinak taky Skřet Ulgar. A válečník, zasloužilý veterán a proslulý drtihlav skřetů. Respektive tenhle chlapík ve skřetích válkách s trpaslíky zlikvidoval poměrně velké kohorty trpošů a tak je místní legendou v jedné zapadlé vesnici. Nice. Ono těch trpasličích hlav padlo trochu moc a je tam moc kohoutů na tady tyhle zásluhy. A u skřetů to funguje tak, že je tam jeden alfa samec, pod kterého spadají všichni ostatní. Kdo chce velet, musí si vydobít ostruhy tím, že zabije náčelníka. Skřeti nejsou takový křiváci, že by někoho bodli do zad, protože záhy by je vyzval nějaký jiný skřet, který na to fyzicky má a stejně by je zabil. Takže se tady tímhle neobtěžují, když vědí, že na to nemají, tak se do toho nepouštějí, nejsou to úplní idioti. Svým způsobem jsou podobní trpaslíkům, mají velmi vzájemné antipatie, to jste asi pochopili, a brzy se dozvíte, co vlastně umí a jak to funguje. Pak tady máme, já to skočím takhle, naopak, na opačné straně spektra je Robo, jinak je to náš goblin Jirčák Nosál. Goblini jsou taková speciální parta, trošičku podobní gnomům. Stejně jako gnomové jsou velmi fyzicky atrofovaní, takže hledají svého pána, který je chrání a stará se o ně. Protože jinak by jejich život vzal velmi rychlý a krátký spád. Takže si v DNA vypěstovali takovou svou vlastnost, že se vždycky vetřou k tomu, kdo je nejsilnější a z koho kápne největší profit. A jak asi brzy ve hře sami poznáte, goblin si nemůže být nikdy jistý tím, kdo bude zrovna nejsilnější a tak je potřeba na to nějak reagovat, ale uvidíme, co nám Robo připraví. Pak tady máme Peťku Allerley, jinak zasloužilo upírku Charlotte von Fuchs. A upíři se výrazně liší od toho, co znáte v pravidlech jako upíry. V pravidlech jste už viděli upíry jako nemrtvé nebo vysoké nemrtvé, na které fungují všechny tady tyhle triky typu stříbro, česnek, slunce a svěcená voda a podobné srandy. Existuje ale ještě poměrně hlubší znalost, kterou mají třeba klerici, že existují ještě praví upíři. Rasa, ze které podle všeho kdysi dávno vzešli i někteří z těch vysokých upírů, z těch nemrtvých. A tahle rasa je prostě velmi podobná třeba lidem. Jsou tam nějaké genetické mutace, fungují trošinku jinak. A jsou schopni normálně jíst jako lidi, i pít jako lidi, dýchají, mají srdce, které jim tepe. Nicméně jsou schopni pozřít krev a když to dělají, tak jim to přináší spoustu zajímavých výhod. To jejich tělo na to nějak reaguje, takže jsou extrémně dlouhověcí, dokáží přežít stovky let, teoreticky skoro neomezeně, potřebují ale přísun potravy. Pokud ten přísun potravy nemají, tak jakože scházejí fyzicky, psychicky a tak dál. A uvidíte sami. A mimochodem o existenci těch pravých upírů se moc neví. Oni nejsou moc častí, jsou celkem vzácní. A jestli je někdo znají, tak jsou to temné rasy, které s nimi kdysi měly nějaké interakce a to třeba v té hře taky vyplyne. A poslední, kdo tady s náma je, je Artemian, jinak postava elfa Flavius. A je to elfí klerik a velmi špičkový agent inkvizice. Je dokonce tak špičkový, že je teď v zajetí. Upírka si ho podala. A tak já myslím, že můžeme pomaličku začít a uvidíme, jak se ta situace rozjede. Takže náš příběh začíná 8.6. roku 699 v království, které se jmenuje Otion, to možná znáte. A naše první kroky budou směrovat daleko, daleko na jih, až ke Kizmaru a ještě dál. Kizmar je taková poslední větší výspa a větší město na jihu. A dál za tímhle městem jsou takové pustiny a pláně a přechází to potom ve vysoké hory v západního Otionu. A v téhle oblasti bývaly celkem časté potyčky ze skřety, které ale před lety ustaly. Ty války byly takové docela zničující a lidé v nich celkem vyhrávali, takže skřeti se drží na svých územích.
Na druhou stranu probíhaly tam nějaké boje s trpaslíky u městečka, které se jmenovalo Agondol, a tady se teda budeme někde motat. V tuhle chvíli je podvečer, takový hrozně krásný, na nebi jsou červánky, a družina, respektive někdo, naše krásná upírka a její otrok, a se ocitli v takové malé skřetí vesnici. Ta vesnička se jmenuje Zugvar Ruk a leží mezi takovými vysokými skalnatými kopci. A vesnička je zajímavá tím, že je do základu vypálená, a po zemi se válejí mrtvá těla, a jsou tam vyvržené děti, rozpárané skřetice, a napíchnuté na kůly jako těla skřetů jako takových. A baráky jsou taky zničené, některé, které byly vytesané do stěn skály, tak ty jako drží, ale jinak je to tam totálně zdecimované. A v jedné části té vesnice, směrem k takové skalní cestě dál, je velký kříž. Těžko říct, co to původně bylo. Možná nějaká na stahování prasat nebo něco podobného, že to zavěsili a zpracovávali, tak je tam taková zvláštní konstrukce, které říkejme kříž. A pod tím křížem v tuhle chvíli leží velký svalnatý skřet, který je v bezvědomí, a nad ním se sklání naše krásná upírka a o kus dál je svázaný, má svázané ruce i nohy Artemian a kouká. Jak jsem tam došel. A ve vzduchu je cítit spálenina, dým a je tam hrobové ticho. Slyšíte jenom, jak se těmi skalami prohání takový mírný větřík. A upírko, je to tvoje. Co děláš? Děkuju. A ten skřet vidím, že žije? Skřet žije, dýchá. Není v dobrém stavu, byl na tom kříži ještě před chvíličkou připoutaný a má probodnuté obě dlaně, takže byl ukřižovaný a má je dokonce i nějak dolámané, takže to není vůbec dobré. Takže tě informuji, že máš 5 životů. Okay. Tady je ten háček. A můžeme pokračovat. Dýcháš si bezvědomí zatím? Ne. Okay. Kdyby tady v okruhu byl nějaký klerik, to by bylo dobrý, co? To by se ti líbilo, viď? To by se ti hodilo asi. No, to ti neprojde. Já umím taky nějakou první pomoc, víš? Už jsem tady pár set let, hele. Já už jsem ti viděl dávat první pomoc. Takže směle do toho, další mrtvej skřet se hodí. Ty sedlo, to já jsem nad tím přemýšlel chvíli. A já když tak koukám tady po těch mrtvolách, tak si říkám, že kdyby náhodou třeba nás chytli někdy, jo? A já jsem se z toho dostal, protože že jo, když nás chytnou hodní lidi, tak já budu v pohodě. Kdyby náhodou nás někdy chytli a ty si volila, že já bych se tady těma mrtvolama potom jako kasal, tak já bych ti klidně pomohl. Mně to vypadá, že se dokážete zabít totiž mezi sebou. Docela dobře. I bez mě. Tak jenom, abych si to jako shrnula. Aha. Tady je vesnice plná mrtvých dětí. Což je mrtvých skřetů? Mrtvých dětí skřetů. To je jako brambory. Hurt to jsou děti. Brambor, no. A ty si to chceš připsat na triku jakože k dobru? Na to jsou tabulky. A na to tě mám pustit? Hele, chceš pomoct nebo ne? To já úplně nevím. No jak myslíš? Je hodně dopytej, co? Já už se hodně vidím totiž. Navíc mě svázala divně. Piva, tebe se furt něco nelíbí. Překvapivě, viď? Co mám nabídce? Nechci ti do toho skákat, Charlotte, ale já toho mám hodně, co bych dokázal. To je nepříjemný, viď? Přesně v takové jsem situaci taky byl. Představ si, že jsem normálně někdo mě uvěznil. Teď se mi to stalo co nedávno. No nepovídej. A já si teď říkám, co když mu pomůžu? Vždyť je přece jakoby můj nepřítel, že jo? Ale na druhou stranu... Tak. Kámo, jsi člověk, asi z inkvizice, co tady ode mě očekáváš? Člověk? Jo, ty jsi vlastně elf. A vy jste všichni stejný. My jsme všichni stejný. Tak zatímco probíhá vášnivá konverzace mezi upírkou a elfem, ze skřeta se pořád řine krev. Sice už to
Jako, dobře, dobře. Což nám říká jednu důležitou věc. On na tom kříži byl nějaký čas, ale je sundán asi poměrně krátkou dobu, protože ty rány jsou čerstvé, takže asi to jakože tady upírka zmanageovala. Každopádně spokojeně si tam krvácí, jo? Pokračujte. Další dva životy? Jo, další dva životy jdou. Já mám čas. Rozvážu ti ruce, ale ne nohy. Chtěl bych zkusit říct, že se u toho musí kopat nohama, ale to by tě asi otrávilo, viď? No, to asi ono. Dobře, rozvazuji mu ruce. Aha, děkuju. Zbraně už stejně žádný nemá, ne? Budu si moc pak dát malý kázání? Ty mě pokoušíš. Můžu si dát u toho malý kázání? Jen taky maličký. Jaký? Hele, prostě... Budeš ho říkat nahlas. Budu ho říkat nahlas. A když se mi něco nebude líbit, tak tě praště pečem po hlavě. Můžu ho říkat tak nahlas, že to uslyší vedle. Dobře. Jako fakt? No, dobře, tak dobře, no. Tak já se k němu teda doplazím, protože... Ne, vlastně ne, počkej. Nekřič, někdo to tady musel vymlátit. Tak já si k tobě stopu. Škoda. Dobrá, tak já se k němu dopravím. Ok. Asi potupně teda. A já si zkontroluji, jak je na to nejdřív. Chápu, že krvácí, to já vím, ale já mám čas, takže já se ještě na to podívám. Můžu pomoct třeba? Jo, poskytni mu první pomoc a uvidíme, jak to půjde. Já si myslím, že ty s ním mám teda, pardon. Určitě. Je to 7. Jo, dobrý, poskytl jsi mu první pomoc, upiš si nějaké obvazy, jestli máš? Ano. Ty je máš? Nemám. Tak. To je zajímavý. Ty, Charlotte? Nemáš si náhodou pokazat nějaký obvaz, však mě ten můj? Co jsi mi sebrala určitě? Jsem tě, já nemám vůbec nic. Když piješ krev, já ti to smíním. Jak to šmudláš? Když má počkej. No. Ty tady utrhnu kus šatů. Tak to si zapíšu jako úspěch, moment. Dík. Dobře, tak jo, podařilo se ošetřit a trošičku ovázat rány skřeta, který sebou přitom cuknul a probral se z bezvědomí. Ale... Že si mě už vidíš, asi tě nevyléčím. Žádnej triky. To bude problém. Ono... Pulgare, jenom jeden takový rychlý hint. Je to elf a velmi, velmi připomíná tu partu, která tady vtrhla a likvidovala vaši vesnici. Ty dvíry? Taky jsem říkám, že bych nejradši jako uškrtil na tom. Prosím, ne, to je můj otrok. Prosím. Já jsem otrok, v pohodě. Prosím. Ale můžeš se nechat dát do mých rukou. Co? Tak jemu zavážu zase zpátky ruce, neboj. Jo, se mi začíná líbit. A se ti začíná líbit? No, komu ne? Vykrej se vás a ne, vykrej za mnou. Ty vykrvácíš. Stane se. Pacičku. Děkuji. Tak, čas kázání. Sešli jsme se v této vesnici Zugarruk, je to správně? Zugarruk. U spousty mrtvých skřetů, které tady zjevně pobyly jiní skřeti. A nalezli jsme velkého skřeta přibitého na kříži. Vydrž, já mluvím Bohu. A ty tam je sluníčko zamračeno občas, tam není nic. Odpust tomuto hříšnému chlapci za to, že nerozumí tomu, že i sluníčka můžou být bohové, protože na tebe svítí a díky ní můžeš stát každý den. Seznamte se, sluníčko, pan. A dokud nám tady krvácí takhle hezky, tak bychom si řekli poslední slovo a to je, že je to tady docela malebné a nikdo tady jiný není než my tři, že ano? Protože jsou všichni mrtví. Všichni jsou mrtví? Všichni jsou mrtví. Léčím ho. Tak jo, nahazej si léčení a pojedeme dál. Dobře, probíhá tam léčení. Máš něco v plánu ještě v mezičase? No, nemám žádný stopování, nic. On tak se tak jako aspoň pokouví, zatímco ten blbec ho váže, tak aspoň jako koukám, co se tam teda mohlo stát. Jestli z toho můžu něco poznat, z toho, jak třeba ty mrtvoly jsou rozházený, nebo jestli tam někde není nějaký znamení třeba nechaný, kdo to mohl být. Hoď si na postřeh. Ne. Tadá. Nemusíš děkovat. Okay, nebudu. 10. Připíšu na účet. OK, tohle celkem stačí. A
Prošla si to tam, ty už z toho za života viděla poměrně hodně, takže jasné sečné rány, některé docela precizní, na dětskách stopy mučení i na některých těch ženských. A jedna věc tě zaujala, některá těla na sobě mají vypálené znamení. Jaká? Mají nějaký tvar nebo... Tak jo, vypadá to asi takhle. OK. Že skřeti kresli dobře. To není skřeti. Poznávám to znamení? Určitě, je to Frejův symbol. Hej, Charlotte. Mm-hmm. Ještě bych ti do toho chtěl skákat, tak hezky to děláš teďko všechno. Ale on říká, že to nebyly skřeti. To dává smysl. No, já jsem užitečný jenom. V tomu našem novém spojenectví. No Salem, právě jsi dorazil, pod tebou dole v údolí se dějí věci. Věci. Jdu se skrýt a přiblížit se věcem, které se dějí uvnitř vesnice. Aha. Tak jo, když se díváš z těch skalních pahorků kolem směrem dolů, tak vidíš svou vesnici, kterou tak dobře znáš, a svého pána, který leží dole, drží se za ruku s nějakým elfem, který se nad ním sklání. Vypadá to asi takhle. Něco si tam povídají, potom nějaké tady, mrtví a to. No jako vypadá to hodně šíleně, nedává to žádný smysl. A o kousek dál chodí nějaká elfka a vypadá to, že obírá mrtvé. Upírka teda. Paníček se paktuje s elfama. To jsou věci, to jsou věci. No nic, děli se i horší věci. Já vyrazím teda za páničkem, protože evidentně páníček má nového kamaráda, se mi moc nelíbí. OK. O chviličku později ta vaše trojice tam zaslechla, jak se kutálí kamení a nějaké nohy pleskají a něco se k vám blíží. Když se otočíte, tak tam vidíte takovou velikost A, malého hnusného tvora s dlouhým nosem a takovýma plápolajícíma ušima. A zbíhá k vám a voláš něco, nebo jdeš jenom tak tiše? No zatím jdu tiše. Tak jo. V rámci možností jdeš tiše, jenom slyšet, jak se valí ty šutry a jak pleskáš nohama. A tak. Jo. Vidíme ho. Teď už jo, to nejdřív vás upoutalo to padání těch šutrů a vidíte tady tuhle obskurní postavičku, jak se řítí směrem k vám. OK. Stoj! Proč? Charlotte se tě bojí. To já ani poznám. Hej. Ne fakt? To je dobře. Já už si chvilku cestuju, ona je z tebe vytěšená. Jo. To je dobře. Hoď si na postřeh, no sále. To bude sranda. 10. Je dobrý bejzátej. A jo, jak tak sprintuješ dolů, tak teď už rozeznáváš drobné detaily, které tě lehce asi rozruší. A ta postava je taková bledá až šedivá, a což je na jednu stranu sexy, protože má tvoji barvu kůže. Na druhou stranu na člověka je to poměrně mrtvolný odstín a máš divný pocit, že o těchto bytostech si kdysi slýchával nebo viděl si. Jestli není nějak hodně nemocná, což by byla ta lepší varianta, tak ta horší je, že si potkal asi něco, o čem si slýchával jenom v goblinních pohádkách jako děcko. Cucáci. To je jasný. Co jsi říkal? Nejste vy cucák. Je. Prosím. Takový ty šedivý, co cucají krev. Jak tohle... jsi upír? Jo. Ne, tohle je cumrák, to je jiný typ. Tyhle ty mlčen vodě zavážu i pusu. Proč? Já ti radím dobře, nezapomeň. Nějak bych nic neřekl. Ulgare, mimochodem, očividně si postřehl, že se vrátil tvůj věrný služebník. Marsále, páničku, aspoň si pamatuješ, pro koho tady pracuješ? Samozřejmě. No dva dny tady nebyl. Jo. Můžeš mi říct, kde jsi byl, volno se nedostal a žádný jako takovýhle věci jsme se nedomluvili. Se vší úctou, pane, naposledy, když jsem vás viděl, tak jste taky neměl moc sil do života. Neměl, no.
Jsem si jenom dal šlofíka na kříči, to se stává. Za tři dny budu v pohodě. No. Evidentně. Ten... Ale pane, já se strašně moc omlouvám, ale když se tady stala ta hrozivá věc, vzpomínáte si, co si pamatujete? Co je poslední věc, co si pamatujete? To mě taky zajímalo. Kladivo. No. Takový velký kladivo najednou, bum. No. A předtím? Po kříži? Tohle blbečka. No. Tak já vám to, pane, doplním, po kříži jste ještě hrozivě zařval. Fuka. Hodně. Nebudu smáhat. Na vzduchu. Teď ti pomůžu, jestli chceš. Ne. Ukaž. Byl to takový ten hrozivý hřeh, který na první jako dobrou by značil jako konec. Jo, ten, myslíš ten náš takový ten tajnej? No. Fuka. Ano. Fuka. Budliky, budliky. Wow. Čekal jsem moc... Hrozivé, tu... pane, hrozivé, hrozivé. Já vím. Až jsem se orosil. Stejně jako ona z tebe? Obráceně. Okay. To patří k vám? Ano. No jasně. To je můj věrný nosa. Najednou moje společnost není tak špatná. Mlč. My budeme kámoši. Charlotte, všimla jsi, že... My pak kámoši nikdy nebudeme. Ne, s ní. Charlotte, všimla jsi, že veškeré znalosti, nebo je fakt, že jsi se toulala většinu života po krajích lidí dále na severu od Tionu, ale i jinde. Teď poprvé si tady na jihu a ať už jsou jaké, ty důvody, proč si tady jakékoliv, se skřety si dočinění moc neměla, ale všechny takové ty tvoje předsudky nebo předpoklady, jací jsou, se úplně míjejí s tím, co teď vidíš, jo? Protože je tady totálně vyhlázená vesnice, tomuhle asi vykuchali tři děti i manželku a řeší, jestli měl jeho goblin volno. A... Je zjevné, že to mají mentálně úplně jinak a že se budeš muset přizpůsobit situaci. Je to trochu zklamání, co se budem povídat. Šéfe, co teď? No, teď? Teď vás sežere. Jako vy násilnou vás. Ne, u nás. Myslím tě, co teď? Jo, šéfe, pozor. Mě bojí hlad. To je cucák, pozor na to. Ne, cumrák. Jo, ale tohleto. Cumrák. Cucák se tomu říká. Ne, to je jiný druh, ty to říkám. Na tyhle nefunguje svěcená voda, sleduj. Vytáhnu svěcenou vodu a chrstnu to na ní. A já se jenom zeptám, ty máš deníku svěcenou vodu? Ano, mám ji tady dokonce pětkrát. A přijde mi, že ji asi nějak nevyužijem. Já pašuju spoustu věcí. Tak jo. A Klerik přihlapil do svého baglu, který naštěstí mu elfka nechala, doufám, že máš i zbraně. Jo. A chrstl ti do obličeje svěcenou vodu. Upírka jako vyděšeně zaječela, byli jste měli pocit, že to má nějaký efekt, ale asi ne. Já to říkal. Cumra. Jenom zmokla. Beru píš si, meč. Píš si to. Na plochu ho praším po hlavě. No. Ale to nemůžete takhle, to musíte tou druhou stranou, to ostro. Já ho nechci zabít. Přesně, poslouchejte šefa, on ví, co říká. Au, správně. Budeš odměněn, kde mám ty nutky? Ruce. Jo, svázala z ho, on je vypnutý. Dobrý. No stále mám, protože nový úkol. Poslouchám, pane. Potřebujeme najít nutky. Počkat. Jaký nutky? No, že mám vyplácet svýho jako tady nosála. Vy ho vyplácíte dutkama? No to je jako... odměna! Ano! Kam jsem se to dostala? Nej, prosím pěkně. Není žádný už. Mein Gott! Jenže prosím, to já bych potřeboval normální řeči, ne takovouhle divnou. Prosím vás, já nemám slov. V téhle vesnici, jakou funkci jste tady měl? Já, to nejlepší, náčelník. Byl to šéf. Ještě vlastně je furt. No. Ale teď nemám komu pořádně, takže od teďka vy jste moje vesnice. Dobře, a jsou všechny vesnice, jsou všechny skřeti tak jako vy? Ne. Ne? Jo. Jsou hodnější. A, hodnější? Ano. A, dobře. A myslíte si, že... Taky jsou slabší. Druhá věc. A myslíte, že tady někde fokuje ještě nějaká jiná skřetní vesnice? Třeba?
Jednu tam, šest tam. Tam ta schořela, to, za to nemůžu, ale... A tam... No tam ten přechnete drpoši, takže tam asi taky schořelo. Drpoši? No. Trpasíce? No co jinýho? Jo, se pálili trpasíce, jo, aha. Okay. Jak no aha? No, je pravda, že vás kouká. Vy máte taky ty špičaty uši jako tenhle ten mamrt. Prosím. No neví, tady ten. Kam jsem se to dostala? Nebylo mi do domu. Nebylo mi mezi těma lidma líp? Ne. Bohové. Na co mě trestáte? Já nevím. Nad údolím se pomaličku smráká, protože debaty jsou jako dlouhé a náročné. A jo, na obloze se objevil nějaký zbloudilý netopír, všechno se barví do takové temně modré a stíny se prodlužují a brzo během půl hoďky bude úplná tma. A ty máš určitě hlad a taky brutální žízeň, dva dny si byl na kříži, takže jako to není fakt dobrý. Kancovina, ty jsi tady měl tu vodu, ukáž. A stavím ten matok s tím svěcenou vodou. Jo, jo, on se nebrání. Je to, hele, voda. Je to tvoje. Tak si to upíš Artemiane, jo. Druhá. Krásno, budeš dobrý. Ani mi myslím, že budeš hodnej. Ztratíš schopnost zabíjet. Ne, spinkej. Jo? Neruš. Škrtej. Jenom. Ok, ale mě zabila, ok. Tak. Pardon. Mám to vyzkoušet tu schopnost zabíjet? Ne. Tak. Jak jste říkal, 1, 6, to jste říkal, to jste jako myslel dny, jak jsou daleko ty vesnice, nebo? No. A to je jeden den odsaď, tam má nějakýho normálního náčelníka? Co berete normálního? Že není jako vy? No to není. Je slabší. Správně. A žere svoje děti, to já nedělal. A děti svýho bráchy taky. Aha. Nechce, aby tam byl někdo silnější než on. Chce si udržet teplý křeslo. A kdybyste byl třeba čistě náhodou, teoreticky, v čele této vesnice, žral byste děti? Ale bych to dělal. A naše vesnice je silná, jednou mi dokáží zabít a to bude nádherná smrt. A nechtěl byste... Byla, třeba... pane. Byla by, teď už nebude. A nechtěl byste třeba velet té vesnice? To je další. Co bych z toho měl, nejdřív potřebuju najít a zabít trpaslíky. Ale... A teď se představte, že přijeme do té vesnice, chopíme se tam moci a potom půjdeme na ty vaše trpaslíky. A mezi tím ještě se spadí. Dobře, ale to nebylo jen tak. Těch trpaslíků bylo tolik, že by dokázali celou vesnici vyčistit. Víte, je možnost všechny ty vesnice sjednotit na boj s trpaslíky. Tak, a to by bylo to nejlepší. A vy byste se toho chtěl chopit? Není tady žádný lepší náčelník. Samozřejmě, moje maličkost je nejlepší, takže proč ne? A kdybych vám s tím pomohla? Pomohl byste mi potom třeba v nějaké mé osobní? Záleží, co je to vaše osobní. Jestli zabít elfy, lidi, trpaslíky, všema deseti. Víte, já... Pardon, nevíte už jenom. Víte, já pátrám po takové svatyni. Je v ní ukrytý takový artefakt, který jako by nám možná pomohl, ale mám tady jako, mám takový problém. Jsou mi asi v patách kvůli těm svitkům. Jako trpaslíci nebo? No, spíš asi lidi. Lidi, podobně jako to, ale to špičatý. Ale bez těch špičatý ušek. Už jim je uřezali. Kéžby. Je to taková svatyně. Krása, pane. To bychom možná mohli udělat už teď. Já mám ten nůž. Ne, na něj nešahejte. Já potřebuji ho krev. A tak, jestli se nepletu, takový krásný vak, jako velký, krásný, to bude mít dost krve na zásoby. To sice jo, ale víte, co oni dochází, ale on když žije, tak si jako doplňuje tu krev, takže... Ale jak uši, to bude žít jenom hromada krve okolo. My hned to vypálíme. Jako tohle teda... Jiné vesnice, ne naši. To jsme nedělali, my to byli ti drboši. Jak špatný je, že zvažuju, že mu ty uši fakt uříznu. Jdi do toho. Ne. Já nejsem jako oni. Jako oni nebo já? Jako oni. No sám, jenom takové info. Máš brutální hlad, jo? Protože teď si, naposledy jsi sežral tu mrtvolu včera, ale od té doby nic.
a mezi tím, co debatuju, tak se můžeš věnovat něčemu smysluplnému. To mi připomíná. Šéfe, měli bychom sehnat něco k jídlu. Teď jsem na to myslel. Výborný nápad, šéfe. Jo. Takže. Chcem to něco najít. Na sále? Ano, šéfe. Kuchyně. Kuchyně vypálená, šéfe. Sakra. Propuste kuchaře. Kuchař je mrtev, pane. Já myslel... Aha. No nevadí, ušetříme na dietách. Takže... Jako vidím tady jediný zdroj jídla, který bych dokázal sníst. Máme, nekoukej, já spím. Na něj nekoukejte. Ten je můj. To je moje jídlo. Jo tak. Jenom ruku. Ne, ani ruku. On tou rukou, jako... On tou rukou vás jako vyléčil, my ho trošku potřebujeme. Jenom pravou, nebo levou, tou pravou bude mít furt. Ne, to nemůže. Tak aspoň levou nohu, ať může skákat po tý druhý. Nebo jazyk. A co jste žrali předtím? Jo. Chcete opravdu tuto odpověď, nebo ne? Trochu se bojím, ale asi ano. Dobře. Prasata, králíky, srnky, jeleny. Tak proč se nějaký odtýka nechytnout? Žirafy. Žirafy? No, taky vysoký, dlouhokrký. Je to super, když se to napíchne na rožení, začne se to točit a tam, jak se to točí, tak to krásně vaří. Aha. Zajímavé. Každopádně nemůžete si jít ulovit nějaký to prase? Tuhle hodinu. No. Krásně vidět. Víte, jak dopad jeden z předchozích útů týhle vesnice? Ne. No, jel takhle na lov. V kopín. A potkal prase. To prase vyhrálo. Aha. Právě proto mohl vyslat můj předchozí vyzývat, jo. Můj předchozí návštěvník týhle vesnice, kterého jsem dokázal porazit, protože byl zraněný. No sále, Artemia, nehoďte si na postřeh. Jednička, takže 6. 10. Ok. 10. Slyšíte někde v dálce takové popraskávání kamene? Asi jak když Nosal před chvílí přibíhal. Jo? Někde se něco děje. Tím, že ta noc je úplně jako relativně tichá, kromě těch blbých keců, a tak jako na tom pozadí to je fakt slyšet. Něco se děje. Ale nejde poznat, jako který směr nebo co, ale... Jo, něco nepřirozeného se děje. Taky to slyším, máš pravdu. Jsem rád, že jsem mohl nechat tě toho všimnout. Jsi tak skvělý. Děkuju, pane. Aby tě byl jaký skřet. A vy neslyšíš, kudy? Jde to? Kudy to jde? Jde tamhle. Vidím něco? Upírka třeba jako 80 stupňový výseč, jo. Okay. Upírka má perfektní noční vidění mimochodem, jo. Stejně jako skřet, takže fungují a tuším, že náš Goblin na tom taky není špatně. Takže jediná... Goblin nevidí vůbec nic. OK, tak ten jenom slyší, ale náš klerik je úplně marný, jo. Tak jenom abyste viděli. Ale zbytek party se kouká. A dobrá zpráva. Něco vidíš. Nahoře je to možná tak... 300 sáhů od vás, na jednom z těch skalnatých zubů, se něco pohybuje, je to docela velké. Odhad, jo, takové 5, možná 7 sáhů velké. A zvláštní forma, nevypadá to jako humanoid ani zdaleka, spíš jako pohyblivá skála nebo něco takového. A když se pořádně díváš, tak na tom občas zahledneš i takové světelka slabé, zelené, záblesky. Okej, okay, utíkáme? Jo. Yep. Pročkám. Prosím. Proč? Mám špatný pocit, možná, že to je co? Goblin? Nevím, hejbe se tam něco, vypadá to velkýč. Je to asi kámen? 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 Zde. My se bojíme kamene? Já. Slyšel jsem správně? Já se bojím. Cože? Tak na něm se jim s tím kamenem v ruce. Bojíš se kamene? Ona se bojí jinýho kamene. Tak jo. Zatímco tady pokračovala duchaplná debata, se bytost přiblížila na nějakých 200 sáhů, začíná slézat a spouštět se z těch skalních ochozů a
Jo, vypadá to, že ještě jeden takový překliv 10 sáhů a je na jediné ústupové cestě, odkud jste přišli. Ta další, kterou se dá jít pryč, vede z hlouběji do hor. A ta bytost jako už možná cítíte i takové jemné chvění občas, že to fakt zaduní. A což dává vědět, že jestli tady s okolníma skálama je něco schopné způsobit chvění, tak to musí být těžké jako prase. A je slyšet i praskání kamene a skály, jak to dopadlo, jo? Teprve na ten skalnatý ochos, teď ještě to není na té cestě. Ale blíží se to, takže pokračujte. Jak bych to řekl? Je tu jedno bezpečné místo, kam bychom mohli vyrazit. Jo? Jo. Tak jdeme. Tak jo, ale je to 3 dny cesty. Co je? Já počkám, až to dojde. Tomu dáme roubík. Možná chtěl říct, že 3 dny cesty se svázanýma nohama není úplně dobré. Ale já vím, já zvažuju, co mám s tím dělat. Díky. Dobré, v pohodě. Máš dobrý paťa. Zadunělo to, tvor je na přístupové cestě 150 sáhů, zrychlil, teď se jako kdyby kulí, jako obří koule k vám. Je to velmi rychle. Přeřezávám mu ty nohy a podáváme. Vyzíme, krosále, před. Běžíme. Tak jo. Nažasty důdky. Ne, pane. Běžíme. Každé důdky šajze, jdeme. Goblin a skřet utíkají, co ty upírko, máš tam ležícího klerika? Já jsem už rozvázala nohy. Já už běžím s nima. Tak tohle kolo rozvazuješ. Přeře to. Máš nějaký nůž nebo něco? Mám ten meč, ne? To je dost blbě. No. Já nemám vůbec nic. Tak jo. Já bych to překlusal. Takže zdrháte, bytost se přiblížila na nějakých 100 sáhů. Když se rychle podíváš, tak těch záblesků je tam víc a víc. A ozývá se i takové praskání, jako když šlapeš tvrdou botou na střípky skla. Jo, vypadá to, že kusy těch krystalků z něho odletají na všechny strany. Nikdy si nic podobného neviděla. A asi budeš mít brzy možnost to vidět ještě blíž. Každopádně tvor se blíží, tohle kolo nic, nosál i se skřetem zdrhají, což je dobře. Můžu mezi... A... My máme taktický ústup. Ano. Dobře. Přeskupujeme naše síly, nikdy neutíkáme z boje, jenom přeskupujeme naše síly. Můžu v mezičase, zatímco jsem rozvazovaný, zakouzlit, najdi temnotu, mě by zajímalo, aha, jestli ta bytost bude svítit nebo ne. Ne, není to posel temnot. Těžko říct, co to je. Možná je to magický tvor, kdo ví, ale není to nějaký démon. Jsi rozvázaný. Upírka ti právě dokázala mečem přeříznout lana na noze, respektive na nohách. Můžete něco dělat. Utíkáme? Můžeme běžet? Jo. Teda... Bereme čáru. Tak jo, utíkáte. Bereme čáru. To pede za náma. Tak jedem na opratnost, házejte. Můj tvor je docela rychlý, atletika? Těším se na to. Nebo něco? Atletika? Jo, atletiku si můžete připočítat. Dobře. 10. Dobře. 18. 13. Hej, rychlejší. Dobře. Jenom atletiku, sakra. Jenom se tam, když hodně mnou, tak je to desítka. Mhm, určitě. Super, už jsem dlouho neházala 15. Tak jo. A... O chvilku později, to znamená o nějakých 6 vteřin, které znamenají to jedno kolo, se situace na bojišti poměrně dramaticky změnila. Skřet, který sprintoval vepředu, zděšeně zjistil, že ho předběhl nejdřív klerik, i s jako poměrně chřadnoucíma nohama, které už měl několik dnů svázané. Potom ho minula upírka a potom za hlasité opleskání uší i goblin. A zjistil, že tohle kolo pelotonu začíná být poměrně smutné a to praskání šutru vzadu se jako brutálně blíží. Gratuluji. Tak jo. A je ti jasné podle toho kravalu, že nejsi dost rychlý a že se to přibližuje? Tvůj odhad je 3 až 4 kola, než to bude na tobě. A ta cesta, která vede dál do hor, je úzká, tam by se to možná nemuselo úplně to, ale je to ještě 3 kola od vás. Mhm. Tak jo, vaše kolo, nějaký plán, pokračujeme v běhu nebo něco zajímavějšího? A výborně, když poběžím dál, tak mi chcípne skřet, výborně. OK, tak já teda asi zastavuju, otáčím se, koukám na něj, že tam stojí a něco asi budu teda dělat, no. Super. Tak. A máš plán, jako už plán, co? Vidím někam jako nahoru krásně, jako do těch hor. Takhle, se zeptám, vypadá to, že by jsme mu my 3, co jsme rychlí, mohli utíct? No určitě.
když tam zůstane. A běžíme teda někam nahoru do hor. Jo, je to taková prostě, to bylo skalní údolí, ta vesnice, vedla k ní jedna cesta, tam byly i nějaké hlásky, strážní a takové věci. Je zvláštní, že to těm skřetům moc nepomohlo. Těžko říct, co se tam stalo. Na druhé straně té vesnice jsou taky ty skalní jakoby náspy, ze kterých je výhled. A cesta nahoru do kopců, tím směrem, kterým se díváš, kde byste jako unikali, tak se rýsujou proti nebi, jo, vychází nějaká první čtvrt měsíce, tak je vidět, jak se rýsujou velké vrcholky hor, možná jako ani ne daleko, to může být 10-15 mil, ale ty strže mezi těma horama jsou jako velké a to cestování nebude úplně jednoduché. Každopádně takhle nějak to tam vypadá, vy utíkáte do takové úzké chodby nebo strže, a ten tvor tam bude muset zpomalit, anebo se bude muset pohybovat jinak než doposud. Jo. Chceš pomoct? Já přeším, že ho teleportuju. Já si zase říkám, že jako stačí být nebýt nejpomalejší, takže když hodím šutr před sebe a něco trefím, tak jako by to taky fungovalo. Tak jo, a ještě noci nosále. Ne. Já utíkám. Dobře, takže tohle kolo vypadá situace následovně. Nosal převzal velení, předběhl oddychujícího klerika, který chceš pomoct. Teď jako letí, tady probíhá ten. Upírka zůstala někde vzadu a úplně vzadu je teda skřet, který běží a snaží se zjistit, jaký kamen by vzal. Pak mu došlo, že žádný kamen u sebe nemá, ale určitě by to bylo super, kdyby ho měl a někomu by ho hodil. A zbývají dvě kola. Bytost se přiblížila na 60 sáhů, super. A dvě kola do toho místa, kde můžete vběhnout do úzké průrvy. A je to vaše. Takže asi skřet a upírka mají teďkom akci, protože je to vám nejblíž ta hrozba. Za tohle jenom, jak už jsme utíkali, tak si můžu dávat adrenalin. Určitě, jestli ho nemáš, tak máš problém. Určitě jsi velmi nervózní a ten adrenalin ti naskakuje, jo? Teď už jsi docela nabustovaný. V hodě. Tak já si vezmu rychlý přesun, dvojnásobek pohybu a prostě mizím, beru tu čáru ještě rychleji, než bych mohl. A já zastavila. Ano, ty jsi zastavila. Měla jsi takový pocit v té matné září měsíce, že jsi na jeho tváři viděla takový matný šklep, jak tě minul, že tě vytrolil, že jsi zastavila. A teď jsi použil v té blbé situaci, že jsi kameni nejblíž ty, no. Takže tak. No sále, ta strž už je ti na dosah, jedno kolo asi tam. No výborně. Tak. Super, pokračuješ. Artemiane? Já bych chtěl si před sebe zakouzlit božího bojovníka, posla, který se tam sformuje asi na co největší dosah ve směru toho netvora. Má 30 životů, je to taková pěkná elfí paní ve sporé roubě, má v ruce váhy a těma mlátí lidi, takže. OK. Vykouzlí mi za pouhé dvě přízně, protože takhle dostane 30 životů a mě je úplně jedno útoční obranné číslo, prostě tam vznikne. A jí řeknu, tvůj úkol je umřít. A běžme. Dobře. Už si přízeň. Zastavil ses, rychle pronášíš nějaké modlitby. Kolem tebe proletěl velmi velkou rychlostí skřet. A Peti, co děláš ty? Já asi jdem upíří rychlost. To bude fajn. Ten tvor je od tebe na 30 sáhů, další kolo by přejel přes tebe, jo? Zdrháš. Zdrhám. Dobře, pokračujete v běhu, Nosál se dostal až k té strži, za chvíli ho následuje jeho rozuřený pán a ty utíkáš, vzadu se zhmotnila ta zvláštní bytost. Ano. A o chvíli později jste uslyšeli takové hlasité prasknutí a dějou se tam nějaké divné věci. Vzduchem proletělo nějaká sprška kamení až skoro k vám. A objevil se za váma takový jako oslnivý zelený záblesk. Kdo ví, co se tam děje? Přemýšlím, jak moc jsem zvědavá. Já ti to klidně řeknu, co se tam děje. To se tam sakra děje! Šéfe, měli bychom pokračovat. Přesně tak. Teď jsem to chtěl říct, máš nápad. Výborný nápad, šéfe. Správně. Tak jo, dobře.
Pokračujete dál, doběhli jste do té skalní průrvy. Je vidět, že goblin a střed pokračují rychle vpřed. Goblin má trošičku problém, protože se tam motá. V té průrvě není moc světla, ale jo, nějak to tam znáš, takže dobrý. Já se ho vezmu, hodím se ho přes to rameno a jdeme. Já si rozsvítím lucernu. Wow. Tak jo, hoď si desítkou, neměla by ti padnout nula. Škoda. Laboroval si nějak s tou lucernou, jo, trochu stislil vlasy olejem a tak, pak tam škrtal, to tě nenadchlo úplně, ale dobrý. Naštěstí to jakože zahořilo, takže svítíte. Artemiane, ty vidíš před sebou postavu toho namakaného skřeta, i fakt jako brutálně napušený. Barbaři by mu docela záviděli, nechtěl by se s ním jako pustit do boje. Nahoře na rameni má postavičku s tím světlem, která se tam tak jako potácí. Peťka běží vedle tebe, za váma pokračuje boj toho divného tvora. Teď nevím, jaký máte plán dál. Jestli upustit to údolí, anebo se tam chcete zdržet. Vede to dál do toho bezpečného ukrytu, co jsi říkal? Mělo by. Ty tři dny. To si pamatuju, ano. Ty tři dny. Ten si to pamatuje. Já dobře poslouchám. Jestli něco řekneme, co nemá, si, že musíme ho zabít. O, dobrý. Zatím dobrý. Já ho ještě proším po hlavě. Vyšel jsi. No jako, asi jdeme, ale to už tady někdy bylo? Tohle, ne. To je divný. Že jo, taky si říkám. Nechcete to probrat, až budeme bezprostřední bezpečí? Já doufám, že mluvím v oběhu, ne? Víš, že nemusí dechat, že jo? Ty, to je to já dechám. Dobrý. Tak jo, dobře, zjednodušíme to, utíkali jste ještě, co jste mohli. Nejdřív se unavil asi ty nakonec, Artemiane, ale po nějakých 5 minutách běhu jste skončili v takové další skalní rozsedlině. Stoupali jste po neumělé vytepaných schodech, potom nahoru a po nějaké další směně jste se octli asi 100 sáhů nad úrovní té vesnice někde vzadu za vámi. A světlo už tam jako není a vy máte nádherný výhled na hory, které se táhnou široko daleko kolem vás. A bylo to hrozně romantické, kdybyste si to mohli užít a nebyli v takovém stresu. Je to nějaká vyhlídka a je to i nějaké obětiště podle všeho skřetí. Jo, asi se tam ať schazují nemocné děti, ale jinak je to tam fajn, že tak. Ale připomíná staré časy. Staré časy? No, ano. Co to tady je? Takové krásné místo. Říkali jsme tomu výběr. A líheň. To zní hezky. No, když jsi nevyhovoval našim požadavkům na novorozené dítě, tak jsme si vybrali, že poletíš. Jako kam? To snad ne. Takový skřeti přece nejsou. Dám si legraci. Oh. Bylo to spíš... Stále mi připadá, že jsem byla o skřetech milně informována. Šéfe, mohu vám dát další z vašich dobrých nápadů. No jaký je? Měli bychom opravdu sehnat něco k jídlu. To vím. Ale teď jsem mě na to nějak zapomněl, jak jsme běželi, to je pravda. Ty nemíš lovit, veď? Já neumím mluvit, co to řeš. Vedle mě je teďka jedna taková krásná oběť, která je svázaná. Neser mě. Není. Není. Ne, že byste to slyšel. Má rozvázaný nohy. A kruce. Vidíme někde nějaký zelený záblesk někde dále nebo něco? Pojďte si na postřeh. Já jsem se ptala. Jedenáct. Deset. Dvanáct, prosím tě, s čím? Máš dobře, ne? Tak jedna. Ano. Já jsem romanticky zaskrýl to měsíce obětiště. Krásně si představuji, jak tam lítali ty moje děti. Tam dole by mohlo být jídlo. Počkej, tam letěly i tvoje děti? No, ty jsi tam schodil svoje děti? Se vyhovovalo standardům, muselo jít. Oni se takhle šlechtějí, víš? I takové věci musí dělat náčelník vlastně. Oni vybírají ten správný druh mozku a svalů. Jo, to vidím. Jestli to chápeš. Teď to vidím. Šéfe, rád bych vám připomněl něco, co něco víte. Ne, já jsem chtěl říct, že když jsme naposledy tohleto místo použili, tak je to třeba 2 roky, takže od té doby tam možná asi už opravdu nic nebude. Ale vy to samozřejmě víte, já jsem to jenom chtěl říct nahlas. Dobře. Jdeme na jídlo. Výborný nápad, šéfe. Děkuju.
Já chápu, proč tě uctívá, je to fakt dobrý nápad. Jenom mě taky budeš uctívat jako toho, to slunce. Řekni, jak se stát skřetem, já jdu do toho. To zní zajímavě. Já to já vím. No. Tak jo, vyhlídka vás nadchla, dozvěděli jste se spoustu hodnotných informací o střetích pororech. A nějaké další plány, jako už máte fakt brutální hlad, jo? Ty máš hlavně i žízeň, jo? Ty bys vypil mrtvému oko, to je hrozné. Cože? Žízeň, brutál. A ty se tady trošku se tady vyznáš, ne? Je tady někdy nějaký potůček nebo něco? Jo, to asi víš. Je to jednoduchý. Půdné cesty odsud jsou i docela velké vodopády a protéká tam řeka a tak. Je to hrozně pěkné místo. Je sice na území jiného klanu, ale to tolik nevadí. No, já teoreticky v žádném klanu teďka už nejsem zase, takže mám volno v podstatě. Takže... Takový půden odsáč. Vodopády, krásné místo, hromada vody, ryby. Ryby, no vidíš, tam se... Vyrazil bych tam, ale o to nás zkazím furt. Nemáte něco v jídlu? Já bohužel, no. Já nic k jídlu nemám. Můžu povolat asi svého přítele, ale ten ti, no, možná tak nějak... Tam pomůže, jo? Tak zavolej. Čím krmíte tady to? Asi něčím. To já nevím, opravdě. Čím mě krmíš? Já mám teprve chviličku. Jo, ona mě má. Mně přepadly před dvěma dnama. Šmejdi. Takže ty jsi dva dny tak hned. Ne. No, nepotřebuji. Skoro se tak zdá teďko, no, už to říkáš. Skoro mi začíná připadat, že mám hlad. Takže jsme hovorila stejně vajzlu. Je to tak? A. Takže ty ryby. Jsme asi pokrevní bratři skoro, že jo? To je elf. To je jako co? Průser. Proč? Protože umřeš. Ale já taky nesnáším trpaslíky. Ale jsi elf. Hele, to proberem cestou, jdeme to po stranému vodopádu, jinak tady umřem hlady a žízní. Chceš vyk jako si od tebe vezmu ještě nějakou tu svěcenou vodu, ty si ji klidně vysvětíš a já se aspoň napiju. Ty jsi pil tu vodu? Co bych asi jinýho dělal s vodou, krom toho, že bych si měl hlavu? Víš, že to z tebe teď bude postupně dělat božskou bytost, až se z tebe nakonec stane elf? A to bez zesrandy, ale. Já to mám posvěcený. Proč si myslíš, že to světíme, abychom to házeli na skřety, ne? O tom jině to slyšel. No? To je zpětná reprodukce takzvaná. Když to dostatečně dlouho mácháš skřeta ve svěcený vodě, tak se z ní stane elf prostě. Takže jestli to budeš chlastat, tak se z tebe stane elf. Takže když tě dost dlouho budu mlátit kýjem, tak se z tebe stane jako... jen tak náhodou skřet. Takhle si myslím, že to nefunguje. A kdybys měl svěcenou skřetí vodu? Ne, to jsem neřek. Ne. Neměli jste náhodou hod? Mohli bychom pokračovat. Tak jo, vteřinku timeout. No ale kdybys, stejně jako vy ostatní, kdybyste chtěli provést nějakou akci jako postavy, můžete, akorát dejte vědět. A hrajeme pořád na kolektivní vědomí, to znamená, budete to slyšet jako hráči, ale pokud to ten dotyčný oznámí a udělá nějakým jako skrytým způsobem, tak ty postavy, které nemají to vědět, nebudou, pokud si to třeba nevšimnou, přijdu na postřed. Takže klidně téhle mechaniky využijte a je to jenom na vás. Což mě vede k tomu, že teda tady se řešili koupele elfů, ale jestli jste měli za lubem něco vy, Nosále nebo Upírko, tak klidně ještě povídejte. Já bych chtěl přijít k Upírce. Co je? Mám takovou otázku. No. To viděl, jestli zkusila kousnout šéfa. Myslím, že bys toho porazil. Ještě jednou. A já tě poprosím, Nosal, možná zkus trošku artikulovat, aby slyšeli ostatní. Myslíte, že byste porazila šéfa? Bude to potom taky šéfka. To zní jako zajímavý nápad. A je fakt, že jsem někdy přemýšlela, že bych něco pojedla. Vy se tam mezi tím hádáte, takže vůbec nevíte, co oni si tam špitají. Ještě něco v plánu, nebo jedeme dál? No. Jenom myšlenka napak. Ne, to blbej nápad. To není blbej nápad, souhlasím. Asi to proskusit.
To zní jako tvůj problém. Kouká na tebe, ne na mě. To je nový. Já bych zdral. Ještě mu někde krvácí, něco nemám celý zacelil. Má to dobře zacelené, rány jsou ovázané, takže je to úplně v pohodě v tuhle chvíli. Takže to není úplně v pohodě. Máš trošku hlad, protože ten běh a tak dál tě trošku vyčerpali, ale není to zase takové drama, že bys měla neukojitelnou žízeň. Mimochodem, ti píři se umí celkem kontrolovat, když nechtějí, tak ani pít nemusí, ale problém je v tom, že potom o část svých schopností ztrácejí a zároveň začínají stárnout. A to stárnutí je nevratné. Není to tak, jako že když se napijou dost, tak se jim zase vrátí zpátky podoba a tak, ale vrátí se maximálně do toho okamžiku, kdy jakože. Nebo stopnou to v tom okamžiku, ve kterém jsou, nemůžou se vrátit zpátky. A když na něj koukám, já si počkám. Ale díky za tip. To si budu pamatovat. Máš to u mě. Tak já, šéfe. Tak jo. Tak jdeme k tomu vodopáru teda? Ano. Kdo vede? Díky. Víš kudy. Dobře. Tak jo. Pokračujete dál, je to docela na hovno, protože máte fakt hlad i žízeň, ale nezbývá, než umřít, tak asi je lepší tady tohle. Putovali jste několik dalších hodin, nemusíme to nějak moc hrotit, ta cesta je tam celkem jasná a ty kopce znáš. Ale jo, hodíme si. Hoďte si prosím desetistěnkou, jestli někomu padne desítka. Ony jsou ty svahy strmé někdy a ty skalní římsy jsou takový vlhké, takhle večer. 9. 4. Aj. 2. Tak nic. Tak jste to nějak zvládli i přes ty skalní ochozy a někdy kolem té 4. hodiny ráno začíná svítat, nebe se začíná jakože tak prosínat, barvit a vypadá to, že za takovou hoďku se vydrápe sluníčko. Jste hodně vysoko, takže to uvidíte jako první. A někde v dálce už je slyšet takové vzdálené šumění, buď vodopád nebo řeka a ty sám víš, že už jsi nedaleko. A to území, ke kterému se blížíš, náleží sousednímu klanu. Skřeti mají svého alfa samce, který vede klan. Na druhou stranu nemají už velmi dlouho žádného krále, který by vládnul nad všemi těmi klany. Oni jsou poměrně jako konkurenční a musel by tam být někdo, kdo by vykonal fakt něco extra, aby ho ten zbytek uznal. O skřetech toho ty ostatní rasy tolik neví, kromě goblinů, kteří jim slouží po generace. Ale to je spíš jenom tak pro vaše info, že jeden klan s druhým klidně budou zápolit, anebo můžou mezi sebou obchodovat, můžou mít nějaké klanové třenice, války, nejasnosti. To bude vědět asi tady šéf, ale my to vyřešíme celkem jednoduše. Já sám nevím, jak ten sousední klan je nebo není pozitivně naladěn tady na šéfa. Takže 1 až 5 mají celkem korektní vztahy. A 6 a víc, tam došlo v minulosti k nějakým asi melám, a jakmile tam vlezeš, tak ti budou chtít useknout hlavu. 9! To je náhodička. To je nepříjemné. Takže já poprosím o pomoc publika. Poradí nám někdo s tím, co se stalo šéfovi toho sousedního klanu, proč nemá dát tady tohodle? To jsem říkal, že my neděláme. No, asi si lhal. Ty třeba ne, ale ten ze sousedního kmene očividně, jo? Tak ještě. Družka, unesená? Takže díky moc. Šéfem sousedního klanu je tady Ulgarův otec, který jako je znechucen tím, jak jeho parchanta porodila jeho matka a nejradši by ho odvedl na vyhlídku na ranní ten východ slunce, ale bohužel se nepovedlo, on taky, Ulgar byl už od dětství poměrně jako svalnatý a pokud dojde na nějaký konflikt Ulgara s jeho otcem, tak to bude jako 50-50, uvidíme, jak se to odehraje. Nicméně, jakmile se ocitneš na území svého otce, tak si můžeš být jistý, že odměna pro zbytek skřetu vypsaná na tvou hlavu je docela vysoká a zájem bude velký. Tak jo. Odhadem jste půl hodiny od takové lávky, která vlastně spojuje dva velké skalní břehy, pod tím někde v hloubce stosáhů se jako žene divoká horská řeka a nedaleko jsou vodopády, kde se dá teda dobře napojit, ale bohužel je to až na té druhé straně. Jsi si 100% jistý, že tam budou skřetí hlídky? Aha.
Tak jo, co děláte? Teď stojíme. Já se mi nechce přes ten most. A proč? Jsi říkal, že je tam bezpečný? No bezpečný to je. Až teda do toho mostu. A pak? Elaborujem. Je tam takovej... No jeden vůl. To nám nevysvětlo vůbec nic. No řekněme, že... Tam je něco, nebo někdo, kam bych nemusel, aby mě potkal. A řekněme, že za tím mostem je na mě celkem... Jak to říct? Slušná výplata. Jakože odměna? Dá se tomu tak říct? Plňu si, za tebe? A když tě tam odevzdáme? Jsi v hajzlu. Tak to si říkám. A kdo tam vede ten kmen? Takový debil. To bude Trombar, šéfu táta. To je tvůj otec? Trombar? OK. Jak se jmenuje ten kmen? Já radši tě nebudu říkat, já se toho budem taky už říct. To nemá jméno? Má vystrašidelný jméno? No sále. Jméno Trombarova klanu. Mhm. Divoký veverky. Divoký veverky. Aby jsme to udělali zajímavější a vzhledem tomu, že vytrvalo ignorujete to, že máte hlad a žízeň, tak dva životy dolů, jo? Co máme dělat? Au. Škoda, že neumí nikdo léčit. Říkáme tomu pozitivní motivace. Ty, Charlotte. No. Mám takový návrh. Tak, jenom. Ten musí přes tu řeku, předpokládám. Je, on se, jakoby, je jedna skála, celkem prudká, pak je řeka, která se pne dole v údolí a druhá skála, most má takových 70 sáhů. Je to vrchol architektonického umění z Křetu. Nevypadá moc stabilně, ale jako oni ty jejich věci nevypadají moc dobře, ale jsou velmi odolné. Skřeti jsou prostě poměrně jednodušší a praktičtí lidé, neřeší věci tak jako trpaslíci, že by to měli jako tip-top, ale ty jejich věci vydrží kolikrát i mnohem víc než ty trpasličí. Takže jo, není problém se dostat na druhou stranu a na druhé straně, když si tam byly nějaké jako střílny, vyhlídky, takovéhle věci, možná, že to tam tvůj otec ještě má, co já vím. Jenom spíš mi jde o to, jestli už na téhle straně se dokážu dostat dolů k té řece, abych jsme tam mohli teda zkusit nějaký, řekněme ty ryby, nějakou tu vodu. Ne, ne, ne. Vůbec. Tak jako dá se to skokem, že jo, ale není to bezpečné. Jak je to? 100 sáhů dolů. A ta voda? Studená. Voda, to je otázka. Nikdy jsi to neskoušel, možná by to stálo za nějaký výzkum. Mám pro tebe návrh. Davidej. Neověřená teorie. Jak je ta hluboká, nebo ta řeka hluboká? Předpokládám, že to budeš vidět ty. Nebo mě tam budeš hodit. Je to tak? Takže co z toho? Tam přemýšlím, protože když se tam hodím, tak tamhle ta... Bude až tvaná, vej, ta blbý, no. A to tam nepůjde jen takhle chce. To ne, no. To si to nemohl říct dřív. Hoďte si na inteligenci všichni. Má to cenu? No to si rád házím. 7. Buď v klidu, 7. 13. A boj. 6. 7. Fajn, takže 3 až 14 nebo 16? 13. 13. Vy dva jste si něčeho všimli, každý trošičku jiným způsobem. A ty, Nosále, jsi všiml, že je tady, jako, jak jdete těma skalníma průdvama, je tady parádní ozvěna a že by se s tím dalo trochu pohrát. Chceš s tím nějak jako, chceš to zkusit? Ke? Jo. Jo. Ty bys měl skvělý nápad. Haló. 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 Ty, Peti, jsi došla k názoru, že to může být problém, že tady ty hádky těch dvou už jsou slyšet asi o několik mil dál, jo? A jsou poměrně dobře reprodukované. Teď je to samozřejmě narušeno tím. Haló? Haló? Slyšíte to? Ozvěna. Co myslíš? Myslíš? Ozvěna. Nás můžou slyšet. Jo, no. To je babi. Něco mi o tom říkej. Třeba už se běží. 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 Co vám?
Šéfe, mám pocit, že vám vyhružuje šéfe. Táhnu pryč. Ty signály byly naprosto jasný. Pokud tu zůstanete, useknout hlavu. Chytám ho za hříš grafě. Já ve městě. Já jsem takový vůdce. Okay. Sám, no. Tak dám bak, tak pojď. My s Alfíkem asi jdeme, co máme pryč. Mě jenom se zeptám spíš, je tam možnost si zajistit nějaký jiný zdroj jídla a vody? Jo, ale musíte se vrátit zpátky do té tvojí vesnice. Jo, vy jste to brali odjinud. Vy jste šli teď úplně jiným směrem. Na území toho jiného klanu. Já myslím, že jsem si tady dal říkal, kde se to dá. Dobrý. Ne. Stane se. Jsme už jako mimo tu ozvěnu? Ne, jako kde se to dá? Tam se to nedalo, protože tam už byl ten protivník. Museli byste projít přes ně. Prosím? Jsme už mimo ozvěnu? Jo, trošku jste to tam pochodili, vrátili jste se zpátky. Hele, a v té vesnici mají jídlo, ne? Jako si jich. Mají, no. Na tam... co narážíš? Já možná vím, na co narážíš. My jsme tam mohli jít jenom spolu. Není problém. Zkusit se s nima domluvit, jestli by nám dali nějaký jídlo, že jsme našli vypálenou vesnici. To určitě bude fungovat, no. Bez urážky. Ne, to jako my upíři se skřetama jako si docela rozumíme. Jak se kterýma? My si rozumíme. Že já pohádám upír, neznamená, že oni jo. A jako je to pravda, no. Je to pravda. Ale tebe tam pustit samotného nechci. Tak jo, upíšte si další dva životy. Hodina nám utekla, jak jste šli tam a zase zpátky. Ne, miluji se. Já se napiju asi. Charlotte, mám návrh. Mám takový, řekněme, návrh. No. Když mě rozvážeš a přestaneš mě mlátit přes hlavu, já si myslím, že by to mohlo fungovat. O co ti jde? To by jde, co jsi říkala? Že ti jde o nějaký předmět? Mně to jedno. Já ti k ní pomůžu. Upřímně, myslím si, že jsi nevybrala úplně nejlepší spojence. No, jako ne, no. Takže mi něco jako říká, že možná, pokud půjde o jeskyni, kde je artefakt a spousta chytrých věcí, že možná bychom nemuseli být nepřátelé, že jo? Furt se mě snažil před dvěma doma zabít. Jasně, a ty mě teď taky, a ty mě piješ krev, pro boha. Dokud ale nezabijím tě, já se vždycky jenom jako cucnu. Já jsem prostě to třeba jenom špatně vyhodnotil. Tobě jde zjevně o dobro, že jo? Šlo ti o děti a mě, já jsem z toho měl brambory, ty jsi z toho měla dobrý pocit, já nevím. Jo. Hele, Bůh je všemocný, on se na tebe podívá a řekne, ona je docela v pohodě. Minimálně to můžeme probrat. Můžeme probrat naše rozdíly, protože podle mě máme společný názor na některé aspekty tady té výpravy. Tady té výpravy. Já bych se mezi tím chtěl připlížit k šéfovi. Jo, přišel jsi k němu. Oni tam něco diskutujou, šeptají si. Šéfe. Mám pocit, že ta upírka, že po vás půjde. AI. Ona už vás kousla, pane, tady takhle. No, když jsi tady hmátnul, že tam mají dva vpichy. Lol. Měli bychom být opatrný, pane, já myslím, že si s náma akorát hraje. Pije z tamhle toho ušatýho, napila se už z vás. Nekousla i mě? Ty jsi tam nebyl v tu chvíli. Ale potřebuji vyřešit to jídlo, začíná mít fakt... hlavně to... Já si myslím, že, a vy to určitě víte, šéfe, že bychom se mohli zkusit přestat moc připlížit na druhou stranu. A já úplně nechci, já bych spíš se tady zkusil jako podívat, jestli tady něco nevolíme, třeba zajíce, červy, cokoliv. Reálně pod kamery najdem červy a máme aspoň nějaký jídlo. Já bych si dal něco pořádného, poslední jsem měl nějakou zdechlinu. Musíme zahnat ten hlad, aby se mohli fungovat. Já nevím jak ty, já nevím jak ty, ale já jsem si válel šunky na kříži asi. Jo, šéfe. Ježiš, já... Proč nemám ty důdky? Proč je nenašel? Protože tam všude hořelo a blížila se věc? To vyřešíme později. Teď jdeme hledat po ty kameny ty červy. Dobře, šéfe. No a jdu fakt hledat nějaký takovýhle zdroj jídla, jako proteiny krásný. Ono to zakřupe, dá trochu i vody. Zatímco Skřet s Goblinem po vášnivé dlouhé debatě a oponentuře se vrhli zvedat různé kameny a občas slyšíte takové, je tady, jo. Tak začínáte k sobě cítit takovou jakousi náklonnost,
že možná jste tady jediní dva normální. To se snažím říct. Hele, upřímně, ty mě stejně zabiješ, jo? Už se ti to povedlo. Byli jsme dva, přepadli jsme tě. Jakoby. To znamená, jaký rozdíl jsou tyhle dvě ruce? Když se mi to nepovedlo ze zálohy. Jo? Chápem? Jsme na stejný vlně trochu? A zcela reálně, já si tě rád vyslechnu, třeba ten artefakt je zajímavý, třeba máš jako dobrý nápad, že jo? Ale hele, inkvizice už něco bývala, popravdě. Takže já jsem artefakt? Tam se dějou věci. Ale ty jsi našel ještěrku. Jo. No, inkvizice už není, co bývala, ale furt po mně jdou, že jo? Jako já se sladím, že teď máme za náma furt. Jak jim asi pomůžu odsuď? No, můžeš tady nechat nějaký znamení, něco. Co pak ti mám dala nápovědu, ty vlastně? Myslím, že nedokážu nakreslit takhle rukama na zemi se zvázanýma, no, ne? No, rozvázanýma, jo, že jo? Já si vlastně, protože to je velký rozdíl, že jo? Hele, jedna důležitá otázka. Umíš lovit? To zrovna ne. No, tak čemu chceš? Ale mohli bychom zajít do té vesnice a tam je přesvědčit, že nám chtějí dát jídlo. Máš vypovídající hodnotu, řekněme, ne? Třeba. A jako, je pravda, že teď je den, že? No asi jo. Takže teď by ani nemuseli na první pohled vidět, že jsem upír, protože já jsem se tak jako, přemýšlel, někteří ty skřeti jako nejsou úplně, někteří mají rádi upíry, jako třeba tady, a někteří nemají, a takové mě třeba nemuseli to znamenat. Ne, já ti to nechci kesat, já si myslím, že on nemá úplně rád upíry. Ber to jako dobrou... Nechtěl mě zabít na první pohled. Protože jsem zatím... Dobře, nechtěl tě zabít na první dobře. Já bych tam možná šval. Tak jo, zatím se vy debatujete. Super, skončilo to rozvázání poplejka. Pítka naznačila, že skřeti můžou mít ty vztahy s upíry mnohoznačné, jenom tak mimochodem. A důležité je, že skřet s goblinem posnídali něco o síle dvou proteinových tyčinek a cítí se teď velmi dobře, pokud můžou. Teda goblin víc, jo, ten je spokojený, protože toho to i zasytilo. Tebe kručí břicho, ale jako aspoň něco a nějaká voda tam byla, ta krev ještěrky tě jako nadchla. Ale to neřeší problém vás dvou, jo. Mm-hmm. Jsi rozvázaný. Jo, co teď? To super. Kluci? No. Nemáte něco i pro mě? No, ne. I když bych vám potom pomohl s tatínkem. Co? S tím nebo s mým? S tím tvým. Nějak jako pomoh. Například tak, že tě pak třeba nebude chtít zabít. Nebo naopak už třeba nebude mít čím. To je nečestné, to nemůžem. Jakmile, jak kdybych ho chtěl zabít, tak musí duel. Jakmile je duel, tak jenom ve dvou. Mm-hmm. Proto duel. Mm-hmm. Duo. Nenapadá tě nikdo. Tady z nás čtyř, co není tvůj sluha. Ani ty. Ani já. Kdo by dokázal se postavit tvému tatínkovi? Slunce. A například? Jseš blízko. Někdo, kdo... Ne, svaly, máš pravdu. Chytrý člověk, sebe udělám, nebo... Tak. Víš, stvoření. A se sebe udělám dalšího pomocníka. A já tímhle... Mezi tím. Potřebuju svoje věci, takže potřebujeme... Vím, že dosím době, ale zpátky do té vesnice. Nabrat nějaký věci a můžeme potom vyrazit. Klidně za otcem, ale potřebuji se vrátit, tam by mělo být jídlo, jestli nevypálili studnu, tak studna s vodou, najíst se, napít se, vzít nějaký základní věci a pak korek, možná se i doplnit, takhle ukážu tu ruku, kde jsou ty jizvy a hromada jako škrábanců, trošku se dát ještě dokupy. S tím ti taky můžu pomoct, ale potom a se najíst. A bych vyrazil. Najíst se potřebuju. Pak budeš jak nikdy, budeš zdravý. Tady máš mouchu. Neptej se, kde jsem ji našel. Díky. Jsi nejlepší. Jsi nejlepší náčelník, který ho znám. Slyšíš? No sále, slyšel jsi? Jo, šéfe, má pravdu, šéfe. Díky. No, já to taky slyšel. Jo, všichni jsme to slyšeli. Tak bych řekl, že je ta ozvěna to slyšel. Jo, to taky myslím. Tak co, zpátky? Šéfe? Jak je to daleko? Jo, zpátky půl dne. Ale no, dobře, musím... Tak jo, takže dohodnuto, jdeme zpátky? Jdeme se. Ale co, když je tam furt ta věc? Pohoda. Tak jo, takže zhruba někdy kolem 10. hodiny ráno
Když nebe se začíná trošičku zatahovat, vypadá to, že ten den přijde nějaká bouřka, ale v tuhle chvíli je to ještě super, se otáčíte a vyrážíte zpátky ke své vesnici. A Artemian si upíše další dva životy a zbytek postupuje, vy jste měli ty proteiny a nějakou vodu jste z toho nasáli, takže fajn, zatím to stačí. Jdete, hodíme si, neměla by mi padnout desítka, škoda, dneska to nehází. Můžu se po cestě doléčit? Jo, pohoda. Ne, počkej, co ti to napadá? Když máš žízeň jak prase, ty tady nemůžeš léčit a můžeš jako přes kouzlo, jo? Ale samoléčením ne. Kouzlo, jo? Jsem léčivý ruce, ano. Jo, tak to pohoda. Děkuji. A upíš si přízeň. Jasně. A vzhledem k tomu, že se nemodlíš, tak si ani nedoplňu. Já vím. Tak jo. A postupujete zpátky, co je úplně super, někdy kolem 3 hodiny odpolední se začalo na nebi blízkat a v dálce se hřmí, respektive v dálce se blízká a hřmí se všude kolem. A některé ty cesty, kterými jdete a průsmyky, už jsou vám velmi povědomé, takže už si doma. A někdy kolem té 6. večer, když už byl liják jako prase, což řeší aspoň váš problém s vodou. Předtím, než začne pršet, jak se blízká krásný počasí, krásný vlhký vzduch, tak většinou ptáci lítají nízko. Nějaký šutr a prostě... Jestli něco netrefím ulovit takhle... Jako fakt lítají nízko? Je to jako pravda. To oni jako lítávají, ale tady ve skalách není jako nic, proč by tady byli, no. Takže nejsou. Já jenom jestli náhodou. Jo. Že bych potřeboval nakrmit tady klerika. Pravda, potřebovám. Kolem 3. jste minuli vaši oblíbenou vyhlídku. Teďkom vzhledem tomu, že je den, předtím jste ji viděli v noci, tak ve dne už tam dole vidíte bělající se kosti. Vypadá to, že je tam docela nazbíráno. A pokračujete dál. Kolem 4. se blížíte k takové rozsedlině směrem dolů. Ta je vám povědomá. A za ní už vidíte to údolíčko té vesnice, kde jste byli před vlastně několika málo hodinama. A toho tvora tam zatím nevidíte. Leží tam jenom jako nějaké popřevracené věci a to je tak asi všechno. Takže zjednodušeně. Já a Nosal jdeme tam, kde jsem měli barák. Vezmu si svoji zbroj, svoje věci, svoje kladivo. A vy dva, přesně jedno jsem chtěl říct. Vidíš tamhle tu kupu spáleného dřeva? Tam byla spěžírna, tam bylo všechno. Tam by měl být poklop. Tam ne? Zkus tam něco vzít, tam by něco mohlo být. Pokud to nesežrali trpaslíci. Při nejhorším jen trpaslíka, ten na másle nebo trochu vína bude taky dobrý. Na tom se asi shodnem. Dobře. No tak co tady děláš? Šup. Pořádku. Osále, dobrý. Jak řekl šéf. Zjednodušíme to, vpadli jste do vesnice, a hoďte si všichni na postřeh. Ach jo. 6. 14. A počkat, sorry. 13. OK. 14. 1. 1? OK, je to zvláštní, ale dějou se různé věci a dneska už mi tady těžko něco překvapí. A vzhledem k tomu, že jste teda vtrhli do té vesnice, hned vy tři tady, to znamená upírka, goblin a elf, jste si všimli jedné zvláštní věci. Těla těch zmasakrovaných skřetů a goblinů tady nejsou. Jsou tam jako různé zaschlé krvavé cákance, ta tragédie je pořád jakoby stejná, jsou tam stopy po ní, je to tam vypálené, je tam pořád ten kříž a tak dál. Těla jsou ale pryč, kdo ví, co se dělo. Jediný vlastně skřet a pán tohoto území tam vpadl a má nějakou selektivní slepotu, že jenom hodnotí ztráty na majetku a zvažuje, jak to bude náročné vykopávat a teďko, jestli to bude dělat sám, nebo ten Nosal, tedy jako slabý, tyhle, to nemá šanci. No, tak ty chodíš a kontroluješ a šel si zkontrolovat barák, ten vypadá docela dobře, jo, jsou tam pospřevracené nějaké police, ale jinak je to tam v cajku. Kůže jsou takové, jaké byly, ty vlčí, co tam máte nějaké, na kterých se dá spát. Jsou tam nějaké zásoby sušeného masa pořád, jako super. Všechno jde se mnou, to tam nenechám. Je. Tak jo, takže si můžeš napsat, jo, 2x železná zásoba, v pohodě. Já, my hledáme ve spižírně. Spižírna? No jo. Spousta zásob jídla, nikdo to nebral. A rovnou, když už jsem u sebe, tak šáhnu do svého oblíbeného vaku a vytáhnu lekvar léči jako ranhojejíč. Jo, dobře. Takže nějak jako se dvěma životy se mi úplně nechce chodit tady po planinách.
Upírko? Jak se jmenuje náš elf? Jenom? Flavius. Flavius, dobrý, jsem si to myslela dobře. Flavie, co jsi to sem předtím poslal, prosím tě? Cože? Co jsi to sem předtím poslal? Jak to myslíš? No, ty jsi tam něco vysílal, ne? Nějakým tím jsem... Sem? Na toho, na tu věc, co nás pro nás... Jo, to byl... zjevení. A co to dělalo? Mohlo by to způsobit, že bys mi zavěšený ty těla tady? Umřelo to. To ti můžu říct na rovinu. Takže to nebyl důvod toho, proč tady zmizely ty těla? Je to jako manifestace tady nahoře síly a našeho úžasného vyrovnaného boha. A vesměs jediný úkol byl, aby zachránil tobě život a zadržel toho muže, či tvora, či cokoliv to bylo. A přijde ti to stejně divný jako mě? Přijde mi to velice divný. A taky máš chuť v odsaď rychle zdrhat jako já? A já bych sebral to jídlo a šel pryč. Aha. Že jo. Tak jo, a já poprosím určitě, to znamená Nosala, naši krásnou elfku, upírku, a Skřeta, abyste si hodili na postřeh a musíte mít víc jak 7. To ti půjde. To ti půjde. Můžu tam rovnou dít fej? 11. 15. To ti půjde. Dobře. 2. Tak jo, ať to úplně nekomplikuju, je to právě kolektivní vědomí. Vy dva jste si všimli, respektive Upírka to neřeší, ale ty jsi všiml jedné věci. Na Artemianovi, protože přes noc nebyla moc šance, ale teď přes den, když tak jako na něho koukáš, jak tam šmejdí, tak on má na krku přívěšek. Jo. To mám. No to máš. To krásně je to. A kde to mám? A nemůžu to najít. Když to říká. Máš si novou lampu, že dává ten run hojič? No to bylo jasný. Fakt? Nice. Šefe. Je to nemilý. Šefe. Co chceš? Ten poskok ty cucačky. No. Tak ten má ten symbol, jako měli ty trpaslíci tady. Ano, Artemiany? To jsem si nevšiml včera. Kdy? Když to ukazovala. To nevadí, nevšim. Já nevím, já jsem vám to říkal, ty jsi na to nereagoval nějak. A na to platí takové slovo zahrané. Prostě se to stalo? V pořádku. A jsi byl z toho šoku, já jsem šoku, že ho mám vůbec. Byl šikanovaný. Je to tak. Já jsem ho zapomněl odevzdat. Já jsem jako viděl, že tam je to znamení, já jsem nevěděl, že ho má na krku. Ono to dává smysl. Můžu se jenom zeptat na ranhličku, kdy dává? 1k6+2? To zachráním, to ty. Můžu v mezičase něco províst? No můžeš. Já bych si rád seřadil to jídlo před náma, sedl si k tomu obřadně, řekl česká zání. Okay. Minulou noc nás tu přepadla opovršení hodná stvůra a nyní se, můj příteli, vydáváme porazit náčelníka Trogbu k klanu divokých vevere. A tady náš přítel, kterého jsme tu potkali, náčelník Uglar, bude potřebovat veškerou tvou moc a mou pomoc, abychom to zvládli. Děkuji. OK. To je hezký. Ale šéfe, co jsem ti chtěl říct, je, že tím patří zcela evidentně. To mi došlo. Ne, mně je jasný, že vám to došlo, já jsem chtěl, aby to zaznělo nahlas. Dobře. Tak co, jdem na to? OK. Družino. Já člověk by řekl, že bych si to všiml, že to má. Jako člověk by řekl, že když ho škrtil, tak to našel, ale jako... Byla noc, prostě se tam škrtil, něco mu tu viselo, nevíš. Sám si byl jako dokrvácený, tak v dlobách nasraný z upírky a chytrojícího toho. Tak jo, co teď? Když si půjdu nasát z něj něco, všimnu si toho? Že má na krku nějaký příběh. Jo, a ty to víš od začátku, co si ho vlastně sebrala, že jo? Protože on má stejný symbol jako ten další, kterého si zabila. Yeah. Inkvizice. OK. No tak v tom případě naše diskuse se bude odebírat úplně jiným směrem. Zjevně. No bych to jinak. Příteli, dobrý, ty jsi mi krásně pomohl, nemůžeš to udělat znova. Můžu. Můžeš, to by bylo super. No. A uděláš to. Tak, ať.
Jako pokrevní bratři, ale už nás kouše stejná upírka. Počkej, pokrevní bratři, tam musíš takhle, kde mám ten nůž? To nepomůže, tobě. Ne. To je pravda. Tak, kouzlím to dvakrát. Ne. Dvakrát ho léčím. O, můj vyrovnaný bože, prosím, odpust mi tyto hříchy, protože on je jenom skoro napravený skřet, který velice brzy umře. Bude zabíjet svého otce a potřebuje veškerou tvoji sílu za tři životy. To se zapracujem na tom, hele, já se zdačím. Já se rovnou zamodlím, už u toho asi. Máš ještě přízeň? Jo, ještě jo. Kolik? Spoustu. 32, teď minus 6, 26. A ty jsi měl jako max 32? 43 jsem měl. A kolik tě stala ta bytost? 2. OK. Já jsem mu nedával žádný schopnosti. Dobře, dobře. Jenom 30 životů ubohých. Super, super. Tak jo. Pavě. Já se tam domodlím. Pavě? Čistě teoreticky? Ano. Kdyby se za náma vydala nějaká, řekněme, výprava, aby tě získala zpátky? Aha. To se nestane, oni nemají moc rádi. Aha. Z určitýho důvodu. Čistě teoreticky. Aha. Kolik bych tak mohl být? To strašně záleží. Proč? No, protože mě teďka jako došlo včera na těch třetích jako mrtvolkách, co tady byly. Bylo to samý znamení, co máš na krku. Ty máš něco na krku? Já mám něco na krku. Jo, to je můj přívěšek. Já ho zabiju. Co nedělej? To jsou různý odnože, já za to nemůžu. My jsme prostě různý divize a prostě každý se věnuje něčemu jinému. Já jsem měl za úkol sundat upírku. Neuspěl jsem, to znamená, musím to řešit teďkon jinak, že jo? A prostě existují jiný divize zjevně, který asi udělali nový způsob a rozšířili portfolio našich služeb a rozhodli se asi masakrovat skřety. Ale já o tom nic nevím. To se mi ani nelíbí, hele, popravdě. Já, pokud se tam někdy vrátím, já budu volit za to, aby se tohle už nedělo. Mám lepší nápad než volbu. Jít a zabít šéfa, jako já. To je výborný nápad. Tak, no, ale to... Hlavně bychom měli varovat, jestli to vypálili tady, tak půjdou i tam. A já ti říkám od začátku, lidi jsou hrozba. Jdem zabít. Mám lepší nápad. Půjdem získat takový krásy, jestli jste pro ten artefakt, co jsem slyšel, tak ten může jednotit všechny klany tady. Takže konečně, vy jste všichni, protože je jedno, co seš, ale jakmile ten artefakt máš, tak to je síla. A co to je? Jako nějaký rok asi. Jo, tak... Zatroubit a všichni ostatní musí poslouchat. Výborný nápad, šéfe. Sláva šéfovi. No, sláva. Sláva šéfovi. Tak já bych se možná chtěla podívat těch svitků, co jsem nakradla, jestli můžu. Jo. Psala si svitky, vidíš tam poměrně detailně zmapované celé tady tohle území hor. Mapy jsou... Oni se... Okay. Mapy jsou zjevně trpasličí. Mm-hmm. To tak jako trochu napovídá, že tady asi skřeti nebyly odjak živá. Jsou tam zakreslené trpasličí města, doly, několik svatyní a potom pár takových jako šedých míst. A je tam jako i docela pěkně vyvedený ten vodopád a řeka, takže máš dobrou představu o tom, jaké jsou vzdálenostní poměry a tak dál. A to místo... Jo. To místo, které hledáš, je 3 dny odsud. 3 dny odsud. Mm-hmm. Co to děláš? Modlím se. A to pomáhá. Mně? A. Tobě taky, ale. Budeš, budeš osvícenější. No, já nechci svítit. To chceš? Věř tomu. Hele, už jsme tady zase dlouho. Já nechci zase potkat něco kamennýho, hnusnýho, co tady sežere půlku. Nebo zničí půlku, no, zbytky vesnice. Pojďme, vím, kde je jedna svatyně, kde by měl být ten rok, pojďme tam. Jídlo máme. Vodu, tady je studna, tak si z ní naberte vodu do těch měchů. Mm. A jdeme tam. Mi přijde jako dobrý nápad, šéfe. Že jo? Začínáš se mi líbit, když jsi šel. Udělejme to. Možná ty už si nebudeme řezat. No, já si taky myslím. No. Klidu. Jen moje vytáhne, máme mě stejně dlouhý. Můžeš to považovat za domodlení? Jo. Děkuji. Takže 14 plus. Takže, co chcete dělat? Jdeme teda zabít toho skřeta? Teda. Jdeme do té svatyně! Jak řekl šéf, do svatyně. A to je někde po cestě, nebo?
Jako taky bych šel možná nakonec do té svatyně. No, dobrý nápad. A ty chceš do svatyně proč? No je tam ten roh, o kterém jsem teďka mluvil. Ty ho chceš? Když budu mít ten roh, budu moct sjednotit všechny. A nebudete mít malinkou kolizi mezi sebou? Ne, když ho mám já, tak musí poslouchat. A nebude ti vadit, když ho bude chtít třeba ještě někdo jiný? Ne. Někdo, kdo není ty, ani já, ani tvůj poskok. Jo, takhle. To mi přijde na sešiko, proč byste chtěla noci jako hrobky s artefaty? Jen tak náhodou, mimochodem. Nejde ten po mým rohu? Ne. No, možná trochu. Vyřešíme to jednoduše. Já si ho vezmu, vyřeším tady. Sjednocení, vymlácení těchto těch. Nevím, jak to nazvat už ani, už mi to znechucuje víc než dost. A pak se dohodneme, že bychom vám ho na nějakou dobu zapůjčili. A ten roh, jo, ten je ho. Jeho, ten je váš. Ten si já nechci, já mám svýho. Že jo, nosáhle. Šéfe, můžu se pak nechat já? To je nápad, nosáhle bude mít od roka, líbí se mi to víc a víc. Ne, my máme vlastně cíl, já taky můžu si notit skřetí kmeny. A proč vy? Akorát bych za to něco potřeboval. Jak mě taky sjednotím skřetí kmeny? Já bych chtěla, kdybyste nám mohli, pokud se teda sjednotíte, pokud to všechno kapne tady nějaký malý územíčko pro mě podobným? Tak moje vesnice je vypálená, tam si klidně stavte, to je jedno, já si to postavím jinde. Nebo si zaberu, ty varo, jižní svahy, ta vesnice na kopci, Taliená by mohla být dneska. Jo, je pěkná, jsou tam nějaký třeba jeskyně nebo něco? Právě že ne, jenom krásně na svazích postavená pevnost, pár palisad, pár domů, pár stanů. Obrovská obřadní místnost a obrovský kopec. To se bude házet. No počkej, já myslela pro nás. No vy budete mít tady to místo, vidíte? Skály, tamhle vidíte, cesta k vodě. Něco najdem. Ale opravdu nám dáte nějaký území? Na moji řeč. To je ono! Tak jo, zhruba kolem 6. hodiny odpolední po družných a plodných debatách a se bouřka zesiluje. Vypadá to, že cesta dnešní noci bude teda pěkně divoká. Je šero, skoro za chvilku tma. Co děláte? Venku slyšíte, jak zhurčí voda a pleská po těch skalách, stéká všude kolem. Ve vesnici ti skřeti měli celkem šikovně vymyšlené i takové jako žlápky, kudy ta voda odtékala a lapali je do nějakých zvláštních studní nebo takových jímek, těžko říct. Ale je to další důkaz toho, že nebyli úplně hloupí a je to hrozně zajímavý. Takže tak, co děláte? Šéfe, můžu navrhnout další z vašich skvělých nápadů. No. Co kdybychom tady zůstali přes noc a vyrazili až ráno, až budeme odpočatí? Co když se sem vrátí to kamenný, velký, hnusný? Proč by to sem šlo? Proč sem to šlo poprvý? Kvůli těm mrtvolám. Takže to ono to sežralo. Asi jo. No teď ti došlo, že tam vlastně nemáš ženu ani děti, no. Takže nemusíš řešit pohřeb, to se cení, ale jinak. Mě je trošku děsí, že teda má smysl to, co řek. Mně přijde v oba jeho nápady. Proto ho mám. To je šéfův nápad samozřejmě. Že jo. Výborný nápad, šéfe. Díky. A pokud čirou náhodou ten váš první nápad není pravdivý, ale je pravdivý ten druhý nápad, co budeme dělat? Čistě jenom tak jako nahazuju. Umřeme? Nemusíš, máš, ber to jako třetí nápad. Co pokud čirou náhodou sem stejně přijde ten tvor? Jako? Tak myslíme za to jako tou cestou, kudy bychom stejně šli. Tenhle nápad se mi líbí ze všech nejvíc. Dneska sršíte, tak že? Můžeme držet hlídky, šéfe, tak jako to děláte vždycky. Jo, budete držet hlídky, já si dolehnou. Výborný nápad, šéfe. Děkuju. Tak já si vezmu klidně druhou. A první k tomu, já, to je máš za odměn. Já si vezmu klidně všechny. Tak to ani náhodou. Tak já tak tím pádem jdu spát, bro. Dobro. A já si trošku asi najím. Na kterým? Zeptám se, na kterým z nás? Na něm. Dobrý. Tak jo.
Takže to by se, Artemiane, za noc neobnoví životy určitě. Za to se vrátili peťce. A jo, jo, super, super. Už je teď tak krásně. Už je. Mladoučka. Kolik se obnovil přes noc? Dva, ne? Dva, no. Dva. To je super! Dobře, tak jo, čas utíkal, nebudem to moc hrotit, kromě asi 10 mlaskavých minut, kdy upírka hodovala, se tam noc nic zvláštního nedělo. Zbytek tak různě spinkal, ty jsi měl docela noční můry, Artemiane, zdály se ti jako takové různé výjevy o zabitých lidech a lidech hořících na hranici a podobné legrace. Našemu milovanému trpaslíkovi se zdálo o házení z vyhlídky. Mohl bych mu dát lehce vstoupit k němu? Mně by se líbilo v noci, až usne. No. Tak mu poslat takové malé vnuknutí. Já bych mu chtěl poslat vnuknutí o scénérii toho, jak upírka drží roh a u toho masakruje prostě hordy skřetů. A tyhle sny se mi líbí trochu víc, než ty píšky. Upíš si přízeň. Já si upíšu rád. A romantické výjevy s vyhlídkou byly najednou vystřídány s nepokojivými sny, kdy upírka drží roh a hordy skřetů jsou decimovány, jo? Tak jako to sebou mrskáš ze spaní a tak. A goblin, ten má úplně jiné sny. Děkuju. A ve kterých se mění různé výjevy. A chvíli jde s upírkou a táhne jí vlečku. Posléze slyší takový řev. No sále! Tak se zase otočí. Ano, můj pane, běží rychle k tomu skřetovi a lehá si před něj. On si tam o něj čistí boty, protože tam do něčeho šlápl. A tak. A za chvilku slyší takové. Podívá se. A tam je ten elf, říká, pojď sem, můj bůh je nejsilnější, spolu něco dokážeme. A je pořád jenom lítat, jo, koho si si vybrat. Takže má taky hrozně neklidnou noc a pořád se vrtí, jo. Takže ráno, když jste se probrali, je to takové, že jak skřet, tak goblin jsou nevyspalí, celou noc sebou mleli a je vidět, že to teda stalo pěkně za hovno. A upírka je celkem spokojená, ještě se tak jako vysála ze zubů zbytky krve. A elf tak po očku sleduje skřeta a když vidí, jakože není úplně ve formě, tak už jen to kafičko. Tak, dobře, je ráno, co teď? Asi vrážíme k té svatyně. Jo, mimochodem, venku přestalo pršet, je tam poměrně chladno a... Je to zvláštní, dokonce to vypadá, že v noci snad to šlo až k nule, což je neobvyklé. Některé ty sváhy se jako lesknou takovou jinovátkou, každopádně, jo, začíná nový den. Já ještě teďka prolídnu nějak rychle vesnici, kouknu po různých obvazech, léček, věcí. Je tam spousta různých zásob, to není problém. Můžeš si napsat v podstatě cokoliv, jako v nějaké rozumné míře, určitě ne magické předměty. Ty obvyklé, jo. Doplnil na plný životy. Tak z toho mraku pršet nebude. Cože? Ne. Tak na. Tak půlku aspoň. Ani náhodou, dva za spánek. Ne, žádný. Měl jsi neklid na spání, jeden. Dobrý. Já to nemyslím takhle, myslím jako, jestli tam nejsou lektory. Nejsou, nemáte žádného šamana, ty už dlouho jste žádného neměli, no. Obvazy jsou, ale to nestačí na takové proaktivní léčení. Musíš to nechat na tělu. Těma obvazama to můžeš jako jenom trošičku, když třeba krvácíš nebo tak, aby si nestrácel víc, ale nemůžeš proaktivně vrátit ty životy. To už se vážně magii nebo něco, lektvary. No sále, co ty? Já samozřejmě pomáhám šéfovi se zbavit. Kterému? Ano. A ze všem postupně. O, děkuji. Zichr. Tak jo. A dobrý. Upírko, co ty? Já jsem si taky nabrala nějaké věci do vybavení, takový ty základní. Jo, jo. Můžete si napsat do deníku, co vás jenom tak napadne, nemagické věci, takové ty věci, které byste našli ve vesnici. Co tam máte, to použijte, nebo to můžete použít, co tam nemáte, tak samozřejmě potom vám třeba může chybět. Jsi žel i za mnou? Ano, pane. Já, šéfe. Tak ve chvíli, kdy mi něco cokoliv dáváš, to je jedno. Cokoliv, to je jedno, nevím, botu třeba. To máte čepeti, šéfe. To převezmu. To je o tebe hrozně pěkný. Jsi hrozně šikovný goblin a absolutně
se mi líbí práce, kterou odvádíš. Dík, šéfe. A do toho mu pošlu vnuknutí, kde je vize toho, jak prostě je mezi elfama a má se dobře vlastně. Vize jakoby plných gaučů, kde on sedí, popíjí, je v klidu prostě a je součástí všech kolem. OK. Děkuji moc. Opíš si přízeň. A v podstatě to, co jsi slyšel, se ti tak jako vyjevilo ve tvých snech, že by to mohlo být fakt strašně krásné, jo? Jak mu tam pomáháš, říkáš, že to by bylo příjemný být s dalšíma tak příjemnýma elfama. Jako jo, ale to kdo pak bude šéf, že jo? Ty? No, jako je vidět, že uvažuješ, takže celá ta vize vlastně byla nohladána tím tvým analytickým uvažováním goblina, kde jsi zjistil, že pak by mohl být problém identifikovat šéfa, a co když se to... No. A ti elfové tam vypadají jako tak jemně z ženštile, co když potom přijde nějaký nasraný skřet a kdo tě ochrání? No. To je ale pěkná blbost myslet dělat takového blbce, že jo? Nesmysl. To nemůže fungovat. Šéf musí být silný, a když šéf vypadá jako... Ano. Tak. Tak to není žádná záruka bezpečí. Říkáš nahlas nebo? To si tak jako myslí. Nevím. Tak jako si zavručím pro sebe. Dobře, tak jo. Čímž z toho ale vyplývá, že ti vlastně přestávám v tu chvíli pomáhat. Okay. Tak jo. Času dost. Jsme o dva dny dále, zatím jsme se v příběhu nikam nedostali, je to dobře? A to zní jako drašilky. Co teď? Jo, to zní jako drašilky. Je ráno. No, tak půjdeme. Tady to je. To je ten vstup. Už jsme tam? Vstup kam? O kam asi? Pardon, teď nevím. My jsme kam? Vidíte, tady jeden obelisk, druhý obelisk, velká díra, tak kde asi budeme? Pořád tam, kde jsme byli? Ty jsi přebral. Což se nedivím. Vidíš věci? Pořád ve těch vesnici? Vidíš věci? Vidíš třeba velký kotouš zářivého slunce? Já jsem slyšel o dva dny se posunout. Ne, jakože my jsme hráli už dva dny a nic se nestalo. Jo, tak... Jinak občas pocit, že na vrcholu hory je jídlo a že ty když k němu přiběhneš, tak ona tebe spadne a ty jenom otevřeš pusu. A... Ne, já už jsem se viděl točím toho vstupu, tak jdeme. Já jsem to myslel. No. Dobře, off topic, jaký vstup? Myslíš ten druhý vchod do vesnice směrem z údolí, jo? Nebo? Už k tomu konečně našemu cíli, k tomu zakázanému chrámu. To je super, ale ono to jde přes to území toho tvého otce. To musíte překonat ten most. A ráno jsme se jako probudili a já jsem jako chtěla něco říct, ale ty si tak jako začal vyto. Ale já na těch mapách, co jako mám, tak mám takovou cestu, kterou se můžeme vyhnout tomu území tvýho táty. To ne. Jo. Šikovná, možná až moc. Bude to trvat asi 3 dny. Možná až moc. Ten rok se vzdaluje, co? Co tím jako chci říct? Nic. Víš, že na ní zatroubí? Hele, co si tam říkáte? Že já ti zavážu pusu. Ten roubík není blbý nápad. Že jo? Jsme se před chvílí shodli na tom. No sále! Že vám pomůže. Jo, šéfe. Zavázat pusu. To nechceš dělat, no. Jestli bude nějaký problém, běž, tamhle jsou schnilý kůže, tamhle by mohlo být něco. Dej mu tam jen nohu, tamhle trpaslíka nějakýho, to je mi jedno. Šéfe, je moc vysoký. Tak ho kopni do kolene, do kotínku, vem si štafle, je mi to jedno. Já mu pošlu... Jo, šéfe. Jemu pošlu vnuknutí, jak umírá, protože ona troubí na roh a já mu zavázanou pusu a nemůžu mu pomoct. Je tam, prostě jsem tam úplně... Chci ti pomoct, kámo! Je to elf, jsem to nějak úplně uprdel a mám jako chuť ho ještě přetáhnout, než umřu. Když já tím vnuknutí musí u toho něco dělat, nějaký pohyb? Tak, já nad tím teďkom přemýšlím, ne, on jako kledik nemusí dělat pohyby, udělám proces. Máte tady někdo pravidla a text vnuknutí? Já mám pocit, že tady někdo to trochu zneužívá totiž. Je tady napsáno, není to tvořeno větami, ale intenzivním pocitem, které je doplněné o nějakou scenérii. Scenérie. Ale řekněte si. Učíš mi to na chvilku? Jenom to radši ověříme. Tady jsme u klerika. Aby tady s náma jistý ten klerik nevito. Nevěřilo. Mně to taky přijde takový jako... Já ti pošlu vnuknutí. Já ti pošlu taky. Ve kterém, v těch pravidlech je to přesně takhle. Já bych si pak taky... To je jako nějaký PDFko nebo... Já to mám tady napsaný. Na papíře. Ne, já myslím jako ten PDFko, že mu chceš jako poslat, že... Je to papír. Je to prostě bílej papír s černým textem. 174 až 147 hledáš. Vidíš ten text? PPZ 147.
U mě je možná problém, mám 1-0. Cílová osoba pak v mysli spatří přesný obraz poselství a spojí si ho s jejím autorem. No tak, aha, je takhle. Mhm. Máš problém. Začně to začíná být zajímavé. On tu nepíšou. Přestáváme posílat. Ty chce něco pídět. Máš pocit, že tady tebou tak trochu někdo manipuluje, jo? Někdo se mnou vyjebává. Jo, tak jsem to chtěl říct. Upsík. To je vedlejší. Uvěříme jako hloupý řeky. To je vedlejší efekt toho léčení. Mně to fakt líto. Kdyby za každý vnuknutí byl aspoň 2 životy, to by byl svět krásný. Chceš ještě vyléčit trochu? Hele, použij všechno, co můžeš, a to potom tě nehodí možná do té vody. Tak pojď. A kurva. Pak musím? Ne, nemusíš. Ale musím o toho mluvit. Můžeš? Musíš to slyšet, ale... Chtěl jsem říct, že mezi tím už jsem tě ale kopnul do kolena, okay. Takže... Ok, tak klečím. Nasaď mu roubík. Takže žádný léčení nechceš. Nasaď mu už ten roubík. Šéfe říkal, jestli chcete vyléčit. Roubík! Dobré, šéfe. Já se říkám. Roubík. Goblin se po tobě snaží plazit. Děkuji. Já se nebráním. Takhle. Ses tak jako postavil, ještě se mu tak trošičku podklekl, aby se mohl přijít do tu holeň, jak šplhá nahoru. Jo. No a teď ti tam jako dává roubík. Jo, dobrý, povedlo se. Já si počkám, až se nebudu dodávat, pozornosti se rozvážu. Jako Tak jo, on ti pomohl zase dolů, abys to neměl takový riskantní. A stojíš tam s roubíkem, tím je to teda vyřešené. Co dál? Je kolem 10:30, 11:00, začínáte mít hlad, jo? Začíná to být to takové monotematické, ale dobrá, no. Ale teďka máme už tu železnou zásobu, jo. Takže aspoň nějaký jídlo najíme se v klidu. Tak máme jídlo z spíže. Taky. To je další věc, že jako jsme tam... Nejsme tam, kde jsme byli, jsme v dobrém místě. Ale vyrazíme na cestu. Vyražmeš. Neberte si jídu asi tak na 6 dní, minimálně 7, prosím. Vlezu jenom do té spíže, to tam najdu aspoň nějaký krát. Dobře, zjednodušíme to, já už jsem vám říkal, že tam byly železné zásoby, takže Artemian si sundal roubík, najedl se, pak se zase vrátil, aby jsme se zkrátili. Ne, to jsem rozhodně neudělal. Po 20 minutách jste se najedli, táhne nám na 12. hodinu, jste si zbalili jako ty saky paky, doufám, že máte podobná očekávání jako já, že už by se třeba mohlo jít. A... Ano. A my pak rád, no? Tak zavelte prosím někdo jako kam jdeme. Jste, kdo jde, jo, výborně. Počkat. Tady velím já jsem šéf. Před a ty máš mapu, že jsi navigátor. Ale nejde víš kudy. Říkám, máš mapu, jsi navigátor. No tak jdeme tudy. No výborně, před. Tak jo. Peťka si hodí na postřeh. Potřebuješ aspoň 15. 11. Mapa byla vynikající a... Je zjevné, že se z ní dá odvodit jako zhruba na hodiny a tak dál, kde se co děje. A zhruba ve třetině té cesty z té rodné vesnice z Křeta k tomu mostu, znamená tak 2 hodiny chůze, plus minus autobus by měl být někde vstup do podzemí. Jsou to trpasličí mapy a zjevně ty trpasličí komplexy a tunely tady byly ještě před Křety. Nicméně problém trpasličí práce je, jak už jsem tady předestřel, že oproti skřetům je udělána velmi precizně a najít vchod do trpasličích tunelů je trochu problém. Podle té mapy je odchylka tak plus minus 10 mil. Mám otázku. Kdyby se s tím jako hledá docela, no. To je, kdyby to mělo být. Chceš pomoct? Máš roubík, nemůžeš mluvit. Já jsem si musím dát. Tak já to tam nasadím a utáhnu zase. Umíš číst mapy? Jo, mapu přečteš, ale problém je fakt, že tam je jako nakreslená ta a v nějakém místě je odbočka, ale ten rozptyl je tam poměrně velký, je v milích, jo? Není to, že bys to našla na pár sáhů. Já ti furt nevěřím. Dobře. Co by se s tím dalo dělat? Nemluv, máš roubík. No, to se. Máš svázaný ruce. Nemám, to nemám. To je právě ono, my jsme mu dali jenom roubík, my jsme ho nesvázali. Takže zlomíme mu obě ruce. To je inovace. To by šlo. Tak ukáž, co s tím dovedeš. Ty můžeš zlomit obě ruce? Ne, zatím ne. Možná za chvíli. Taková sračka, ten skřet. Já mu zlomím jenom pres.
Jenom malíček mu zlomím, ať to je to zajímavé. Já si jenom zeptám, jestli to tak funguje, protože si nejsem pejste, jo, abych zase neměl bludy. Tady je posel stezky, tento posel ti ukáže cestu, pokud bloudíš a hledáš směr, stačí pomyslet na místo, které hledáš a posel tě povede. Má to problém, když mám jaký místo hledáš. OK, tohle bude fungovat. Fajn. Já si sednu. Čas kázání. O, ty nad námi. Mám tady tuto mapu, teď popíšu přesně tu cestu, kterou chci províst od té vesnice až k tomu dolu. Byl bych rád, kdybychom se tam dostali, prosím, veď mě touto cestou. Děkuji. A vyvolám toho posla. Děkuji. OK, super. Tak. Dobře, dobře. Tak jo, posel cesty, zjevil se taková andělská bytost, proletla cestu před vámi a zastavila se u místa ve skále, nebo na skále a ukazuje jasně na tu stěnu. OK. No, tak tam jdem. No. Jo, přišli jste tam. Teď už to nebudeme úplně hrotit, chviličku to potrvá, ale najdete jeden takový jako kamenný výčnělek, trošičku si s tím pohrajete, tlačíte, taháte, točíte, pak to cvaklo a úplně neslyšně se to odsunulo. A můžete jít dolů. Ovanula vás taková jako zatuchlina a chlad z hlubokého podzemí. Jsou tam schody, které se táhnou někde do hloubky dolů. Mm-hmm. Je tam tma. Překvapivě. Rozsvítím ho cernu. Jo, upíš si olej? Odepíšu. Tak jo. A váš goblin teda rozsvítil lampičku a můžete vyrazit dolů. Mm-hmm. Pecka. Já si budu říkat kudy a ty běž první. Přece jenom si ten vůdce. Správně. Tak jo. Tady asi není nic, co by vás extra překvapilo. Jdete nějakou dobu, pak už ten olej dochází, lucernička poblikává. Chce to další olej, čeká vás docela dlouhá cesta. Máme ještě 3 dávky. Perfektní, takže to zkrátíme. Dobrý. O jo, nějakou tu hodinu později jste slyšeli takové dunění všude kolem vás a hlavně nad váma a je v té chodbě docela vlhko, jo? Šli jste dlouhýma schodama dolů, pak se to různě klikatilo, jsou ty jako kdyby stěny hodně pečlivě opracovány. Pak jste byli v tom území, kde z těch stěn kape voda dolů a slyšeli jste mohutné hučení, prošli jste tím a abyste vyšli po schodech nahoru, došli ke stěně, tam je naopak vidět to místo, kde se dá cvaknout. Otevřou se vlastně dveře do toho skalního komplexu. Před váma se otevírá taková velká skalní rozsedlina, na jejíž konci to pokračuje dál. Jste nízko, nejste, předtím jste byli na vrcholech těch kopců, teď jste někde úplně dole v těch údolích. Vidíme tam něco v té rozsedlině? No... Nevím, jak tady elf, ale jsme to dvě postavy, co mají jako dokonalý i noční vidění, takže dokonalý. Tam není až tak problém v tom, jestli den nebo noc, teďkom asi jste tam došli, jo dobrý, bude noc, to je pravda, ale já přemýšlím, jestli tady je něco, co je povědomé tobě, jestli jsi to někde viděl. Hoď si 10 stěnkou. Já sám nevím, takže si hodíme jakoby o tvůj životní příběh. Pokud hodíš víc než já, tak už si to o tom místě buď velmi dobře slyšel, anebo jsi tady někdy dřív byl, jo? Vyber 10 stěnků. Poznáš to. Já mám 9, hodně štěstí. No, a tím pádem je to tato. Mám 10. Pak, že nejsem... No. Dobrá práce, šéfe. Na mě si vydal. A oni by měli zlomit ruce. Ty. No. Jenom malíček. Tak tohle místo se jmenuje Černý průsmyk. Hargu Darak. A podle toho, co jsi slyšel, tak je to už relativně nedaleko od té svatyně. A podle toho, co jsi slyšel, tak by se tam nemělo chodit. A to je asi důvod, proč tam taky nikdo moc k té svatyni jako necourá ze skřetů, no. A proto se ty kmeny asi nesjednotily úplně, no. Já dávám smysl. Brbosti. Moje řeč. No. Tak jo. Tady je to pěkný. Jenom, můžu se ještě podívat na tu mapu? Jasně. Ukáž. Můžeš mi tohle přečíst? Ne.
No, je tam Hargu Darak, ale je to tam jako kdyby v trpasličí řeči, pod tím je poznámka i v té skřetí řeči, ale ty neumíš číst zapsat, takže ti to stejně... Mám čtení. Máš? Mám čtení a psaní, sice... Lol. Jako mi to dělá takový problém, ale mám ho, takže proto jsem se nechal... Tak je to překvapivé, zjistil si, že tam trpaslíci mějí dokonce hrubky a očividně neumí přepisovat skřetí řeč, psali to tak, jak se to čte, a ne tak, jak se to píše, úplně amatéři. Takže tak. A o kus dál je tam potom ta svatyně Zygut Mohen. Síň mrtvých. Mm. Mm. No už je to kousek. Je to kousek. Ale možná kousek i trochu jinkam jinam. Už mi dotaz. No. Čistě otázka. Cože to tam hledáme? A co nám to udělá? Teďka vstup do zapovězené svatyně. Možná, že už jsme v místě, kam bychom neměli chodit, ale jenom čerou náhodou možná. Ne. Ne, že bych nechtěl sledovat vaše půdky a vaše sebevražedné sklony, které nejspíš brzo nastanou. Je ti jasný, že jdeš s náma, či chceš nebo ne? No já vím, právě proto bych nerad toho umřel taky. Tím pádem bych rád navrhl, protože já se s temnotou docela dokážu poradit, že ano. Ty nejsi temná... Slyšíš to, Osálo, jo? Slyšíš to? Že si s temnotou dokáže docela dobře poradit. A můj bůh, který je nade mnou, tak má takovou sílu, že si s touto temnotou dokáže poradit. Nechci ti jako do toho kecat, ale Nosal rozsvítil lucernu a temnota zmizela. To úplně nejde. Jde o to, že vy dva se za chvilku začnete zabíjet, což mě nevadí. To bychom to dělali, oč? Prostě řekněme, že to stane. A mě by zajímalo, co ten... Začíná mít chuť zabít alfa víc. To máš ale pořád, to se ještě nezměnilo. Je ale co ten artefakt udělá? Protože jakmile tam vstoupíme, tak já předpokládám, že na nás vrhne svoji temnou moc, že tak artefakty dělávají. Jo, rozumíme se. Ne. No, není temný artefakt. A? Je to tvůj artefakt nebo můj? Je to váš artefakt, ale zjevně sem nikdo nechodí. No. Takže... Máte představu, jak si ho třeba vzít a tak dále? Možná sem nikdo nechodí, protože tady nikdy nebyl nikdo dost silný jako šéf. Přesně tak. A já ti to ukážu. Vidíš tohle? Dobře. Představ si, že to je ten artefakt. Takhle ho vezmu. No, o tom artefaktu něco bližšího v těch lejstrech, co jsem ukradl. Nemám dalších otázek. Výborně. Budu se se zbožným přesvědčením dívat na to, jak to děláš. Ne, ty ho zvedneš. Filo, že to místo je prokleté, proto se tam nikdo nevydává. A pokud by někdo z těch skřetů dokázal ten skřet, tak bude, tak je to ostatní skřety takový důkaz jeho pro moci, že budou respektovat jeho pravdu všem klanům. Přesně, takhle se to stane. V pohodě. Jo, beru, souhlasím. Je to tam prokletý, ale v pohodě. Stane se. No dobře. A jenom tak pro otázku, kdo z vás ho vezme první? No ty. Já? Ale předtím bych mu... Přemýšlím zavázat pusu nebo nějak zajistit, aby nezatroubil. Mazany. Proto jsem šéf, že je ono sále. Je to tak, šéfe. Děkuji. Ano, šéfe. Okay. Znáte mýho nosála? A jo. Je to dobrý pomocník. Je to dobrý nosál. Že jo. Je nejlepší, no. Ne, teď vážně, ta místo si pravděpodobně prokletá. Mm-hmm. A jenom já bych to nechtěl zřešit tady, pojďme dál se dostat už blíž k té místnosti. Tady nemáme taky už co dělat do prdele. Jako tohle místo je dobrý jako každý jiný. Není! Budeme to sít, no dobře. No. Sem nikdo nechodí, protože je to nebezpečný, tak proč jak se jako... Dobře no. Výborný nápad, že je ve vpřed. Přeběž! Máš pravdu, vpřed, běž! Co tady děláš, vpřed? No, běž, no. To bude výzva, Elfe. Jako venku je tma, nicméně, dobrý, budu fér. Měsíc svítí, on tak pomalu jako dorůstá, takže to bude lepší a lepší. Před tebou, protože vy jste hluboko v té skalní rozsedlině, tak nad váma se tyčí ty stěny. Prosvítá vlastně jenom takový úzký proužek někde nahoře. A chvíli jste si pomysleli, jaké by to bylo být tady dole, kdyby nahoře byla vyhlídka, ale to jste zaplašili, tuhle myšlenku. Táhne se to někam dál mezi skály a jo, je třeba jít, pod mě to nebude úplně sranda. To svatyně je na té mapě? Svatyně je odsaď pár hodin cesty. Jo. Můžu? Když teda mám jít? Co? Tu mapu. Ne, navigátor je ona. Ale když mám jít první? Navigátor je ona a ty jdeš první. To nedává moc smysl. Takhle jsem to řekl, že to bude, tak to tak bude, běž. Jenom jak jsme na tom, nepotřebujeme se odpočinout nebo něco?
než jako, kdyby náhodou to, to něco bylo. Bylo by to asi fajn, ale upřímně tohle byla docela dobrá zkratka. Vy jste tam předtím se jako různě stoupat, klesat, obcházet. Tady tím podzemím jste si to výrazně zkrátili. Ti trpoši to měli jako zkratku a mají jich na té mapě docela dost. Ale k té svatyni žádná kratší nevede, teď už jste prostě v tom nějakém místě. To je to rychlejš. Možná bych se odpočul teda než jako vejdu, mě to je pravda. Já bych mu to nedával. Už jsem to jednou měl. A za co s tím může udělat? Co se stalo? Dostali jsme se dovnitř. Děkuju. No a co teď, a tam já ne? Ty jdem odpočívat, ne? Počkej, na odpočinek ti to nenechá. Já to potřebuji k tomu, já to nastuduju, ne? Ne. Předtím jsi to taky vzal ne. A za pár vteřin tady byla ta divná ruka, která ukazovala cestu. Dobrá. Jako tady už, tady to nebude fungovat. Co tohle si vezmu k sobě. Viděl jsem to aspoň chvíli. Jo, viděl. Tak v tom případě si to zase... Hoď si na postřeh. Okay. Potřeš aspoň 15. 6 a 5 je 11 a 2 je 13. Tak to nemám, 13. Spíš mi řekni, jestli je tam něco konkrétního, čeho jsi chtěl všimnout, jestli je aspoň trošku šance jinak. Víš obecný cesty jako k té svatyni, no? Tak to máš pocit, že tahle jako tam vede a potom je tam ta horní přes nějaké ty skřetí vesnice, jo? Ale dokážu jí popsat svému bohu. Ne, na to to nebylo dost detailní, bohužel. Dobrá, počkáme po konci odpočinku, si to vyřeší. Tak jo, takže tady odpočíváte, vzhledem tomu, že je noc, tak asi dobrý, trošičku si schrupnete, odepíšete si jednu železnou zásobu za celou družinu, takže někdo z vás, nebo družinu, jestli se tomuhle tak dá říct. A, těžko. A vlastně nestačí půl železné, protože upírka má jinou stravu. Tak, spíte nebo tak? Chcete spinkat? Jo, takže nosal si šel zdřímnout, skřet taky. Já asi neusnu. Já budu mít blbý sny, takže já si ještě pokecám se Charlotte. Tak ne. Jsi bude chtít? Co? Kdo se chceš usadit? Tady v těch, v krajině. Kdo se tady chce usadit? Aby mě nemohli hodnit jako jiný. Myslíš jako ty? Myslíš inkvizice? To je tvůj grand cíl. A jen všechny svého druhu a právě se obsadit v těchto listech. Takže tak jako třeba nutně najít, no ale... Já si všechno začíkám. Já se zajímám. Mě to zajímá, opravdě. No mě třeba zajímá, jako, proč jsi se robí inkvizice. Chceš to vůbec slyšet? No, jako docela jo. Co vám přijde jako fajn, jako vědět prostě. Dát se tady a upalovat jeny a lidi, co nám ještě všichni dělal. Na světě je dobro, ale to. No. Já tím tě jenom zaděžuju, ale. Každopádně, každý z nás má nějaký životní příběh a ten můj mě prostě dovedl k tomu, že to musím dělat, ať chci nebo nechci. Víš, asi chápeš, že občas nemáš v životě moc volbu. Stejně asi jako ty, stejně jako já, stejně jako tamhle ten. Ale člověk dělá určitý se rozhodnutí a přemýšlí nad tím, co dělá. A já jsem se dostal do fáze, kdy mám pocit, že bych se měl dozvědět něco o tom, co tady děláš ty. Protože mám pocit, že to, co se snažím v tomhle světě dosáhnout, tak nejde úplně proti tobě. Protože ty nevypadáš, že jsi někdo, kdo chce zabíjet děti, pak jim uřezávat hlavy, kreslit na zem krvavý tvary jejich... Jo, to očividně dělá inkvizice, proč bych to dělala já, že jo? No jak kdy, jak komu, že jo? A to je to, s čím mám problém, proto se ptám tebe, co tu vlastně chceš? Já chci mít pokoj. Já chci mít prostě jenom kvit. Já chci prostě mít místo, na kterém nebudu se furt muset ohlížet, jestli mě někdo po mně nejde do skůlem, nebo jestli někdo se neovývá česnekem. Sorry. máš pocit, že jako mezi nima to najdeš? No, já doufám, že to najdu mezi ostatníma upírama. Já se spíš ptám ty skřety. No, já nechci říct se skřetama. Víš, že budeš muset jednoho po druhém nejspíš jakoby zabít. A proč? Protože to tak mají zjevně. Já si myslím, že to není úplně... A ten artefakt ti k tomu pomůže? Ten pomůže... Tím, že za něj zatroubíš, tím, že... Já na něj troubě nebudu. Tím, že sjednotíš teda klany... Tak si pomůžeš. No, a ty jsi, a jako co? Já se ptám. Prostě, a jak ty si tady pomůžeš tady té situaci teďka tím, že mě tady takhle zpovídáváš? Já jako... Prostě, já nevím. Proč po mně vůbec, proč jste vůbec vlastně šli po mně? Co pak jsem něco udělala?
Rozsápala jsem někde někoho něco? Nic? A že jste přímo po mně? Mě by to taky docela zajímalo, proč jste šli přímo po mně. Je to asi stejná otázka, jako proč on žere svoje děti a ten jeho táta ho chce sežrat, protože sežral jeho manželku. Já nevím, prostě jsou určitý věci, který úplně nechápeme, protože lidi, víš, lidi a skřeti a nemrtví a upíři jsou zlí. Všichni jsou zlí. A prostě si to mezi sebou nevěřej. A snaží se to hodit na ty ostatní, protože oni sami si nechtějí přiznat, že jsou zlí. A proto jsme tady. Proto se tě ptám, co seš ty? Protože mám pocit, že pokud mi teda zrovna nechceš zlomit ruce, nohy a tak dále, takže možná, třeba nemyslíš úplně blbě. A to mě zajímá, protože až se dostaneme k tomu artefaktu, tak se stane spousta divných věcí určitě. No tak to určitě. To se tak artefaktama stává. A mě by prostě zajímalo, co budeme v tu chvíli dělat. To se uvidí v tu chvíli. Já do té doby taky nevím, co ten artefakt přesně udělal. Protože já vím, že jeden z vás dvou nejspíš umře. A mě by zajímalo, kdo seš a čeho chceš dosáhnout. A pokud to není zabíjení dětí, no, tak si myslím, že spolu můžeme být. Zajedno. Jako, skoro bych ti jako na to kejval, kdybych si nespomněla na to, že před 4 dnama si se mi snažil zabít. Před 4 dnama jsem tě ale neznal. Ach. Jestli chceš taky jako ak dobré vůle, předám svoji stříbrnou líku, kterou jsem ještě nesebrala. Neptej se, kde ji schovávám. Pravděpodobně někam, kam jsem nechtěla šehat. Je to zjevný. Dej sem. Já vlastně nevím, kde ji mám, opravdě. Rozumíš? Dík. OK, tohle beru jako nabídku smíru, ale prostě já nevím, no. Já si prostě myslím, že by ses měl vybrat někoho, komu budeš trošku věřit. A myslím si, že tíhle dva to úplně nejsou. Dobře, ten tam vzadu, jo. Paradoxně, z toho mám úplně nejhorší pocit. Já taky. Je divnej. Trochu čekám tu díku ve svých zádu. Jo, to se myslím stane někomu z nás. Tak jo, já bych to asi zkrátil. Vedli jste krásnou debatu, potom už si začal být o trochu ospalý, jo, tam, Jane, takže nad ránem si to zalomil, Pírka nad tím ještě dlouho přemýšlela a ráno zřejmě vyšlo slunce, nahoře ta štěrbina je prozářená, dole jste v takových stínech pořád, ale už je tady vidět a to, co vidíte, vás nadchlo, protože je tady spousta koster. Většinou takových, kde ty kosti už jsou bílo, zeleno, hnědé, jo, takové zvláštně nezdravé. Ty Artemiane si viděl v rámci toho, když tě vychovávali v Belterenu kněží, různé kosti nemocných lidí, které něco jako potkalo. Takže tohle vypadá velmi podobně. Jste na velkém pohřebišti zjevně. Musíte projít skrz. Veď. Čas na kázání, přátelé. Někde, kde tam seš, asi nahoře. Potřebujeme projít touto cestou od tohoto vchodu k této svatyni. Popíšu prostě přesně tu cestu, kterou bych rád provedl. Od začátku té díry až k té svatyni. Prosím, sešli mi patrona, který mě v tuto chvíli povede. Budu velice a nesmírně rád. A ozvalo se takové dung a rezonuje to celým tím údolím. Jako kdyby někdo zaduněl na zvon nebo nějakou železnou tyč. No co ale? Jo, šéfe. Mám nějaký dobrý nápad. Patron. Šéfe, jo, ano, měl bychom vyrazit. Před. Hoďte si na postřeh všichni. Jo. 14. 7, mě šéf úplně vykolejil teď. Ale keď jsem 13. 17. OK. 5. Ne, 14. Ty jsi z toho všiml, Artemian, jako první, protože tvé elfí oči jsou trénované. Wow. Někde před váma v té soutěžce přichází 6 postav. Mají na sobě takové žešiny nebo kutny, mají to hozené i přes hlavu. Opírají se o takové hole, takhle s nimi jako občas ťukají,
ale až o chvíli později slyšíte vlastně, protože ještě pořád rezonuje ten kov, slyšíte takové klapání a občas prasknutí a tak, padá to, jak kdyby šli a... Co z těch míst před kam chceme jít teďka? Jo, přicházejí před váma. Potom mě už vidíte i vy, hlavně upírka se zaměřila do dálky a všímá si, že někteří z nich jsou takové zvláštní, jako kdyby kotlíky a občas se zastaví takhle tím kotlíkem, jako kdyby zahoupou. Potom jdou zase dál. Nějaký chytrý nápad, šéfe? Ty postavy se k vám blíží, ale nespěchají, jdou velmi zvolna, jo, hodně pomalu, různě to obcházejí, rozcházejí se všemi možnými směry, jejich šest. A když jsou asi na takových 200 sáhů, Artemiane, ty vzhledem k těm svým vynikajícím očím si všiml jedné věci. Jeden z těch chlapíků, jsou to skřeti mimochodem, jo, je to zjevné, jsou pohublí, nevypadají dobře, mají takhle ty kutny spuštěné, navíc je tam šero, ale pořád vidíš, že ten jeden se tak jako koukl, v tom záblesku světla si všiml, že on nemá oči. Tak jo, ti tvorové se blíží, ale tak jako jeden jde přímo k vám, další to obchází takhle zleva. Je zjevné, že vás nevidí, jo, oni si tak prostě procházejí. Všímáte si, že z těch kotlíků, které mají, vychází takový jemný dým, který se tam jako tak různě vine. A... Potom... Jsou třeba do 10 sáhů ode mě? Ten jeden se blíží k těm 10 sáhům. Já bych chtěl zkusit najít temnotu. A je to zajímavé. Rozsvítí se mi temné bytosti kolem mě do 10 sáhů. Tak mám pro tebe takovou zprávičku. Kolem tebe se rozzářila 3 mrtvá těla na zemi. Ne všechna. Ale 3 z těch kostí teď tak jasně jako světelkují, spíš jako světelkují víc a víc, jak ten dým se kolem nich tak různě ovíjí. A jdu velice rychle mezi těmi slepými. Já jdu za ním. Výborně, takže vyrazili jste vpřed. Hoďte si 10stěnkou, neměla by padnout 0. Padla. Teď, když ji nechceš. No to zmluv za sebe. Já jsem pomeň, že jsem mrtvý. Říkám, že nevypadnu. Tak jo? Tak se ozvalo takové křupnutí té kosti. Asi to byla páteř, protože každá páteř křupne, když se na ní dupne. Jeden z těch podivných chlapíků se otočil. Zavětřil, říkal Ungara Dalar. Zavlnilo se to, ten dým. Některé z těch koster se začínají zvedat. Ráda. Teď je zajímavá otázka, vidí kostry? Že nevidí majitel, tak nevidí kostra, protože nemá přes co, takže teoreticky tě tady můžeme nechat a zbytek bude jít. To je zajímavá filozofická otázka. Že jo? Kostry se zvedají. Máte 2 kola na nějakou akci. Přes ten průsmyk je to nějakých 500 sáhů. Jo, přes to pohřebiště. Já jdu. Jdeš nebo utíkáš? Já jdu, no asi poběžím. Já to vidím nějak podobně, ale zprintám se k tomu pohřebišti. Já tam nezůstanu sama, tak běžím s ním. Tak jo, dobře, takže jedno kolo. Jde? Jde. A mimochodem je zjevné, že se dostane tak do poloviny toho pohřebiště. Jo, v okamžiku, kdy už budou... Povstání. To vyřešíme později. Super.
A dopadlo to přesně, jak jsem říkal, jste zhruba v polovině. Ti tvorové jsou tak jako ze všech stran kvát, ty kostry. A rozbíhají se s chrastěním a běží směrem k upírce. Jenom tam, kolik tak kol jenom proběhlo během toho, než jsme se dostali do té půlky. Tři. Adrenalinu, děkuji. Vás si mimochodem vůbec nevšímají, co je hrozně zajímavé, že když povstávají a běžíte kolem nich, tak oni vás úplně ignorují a točí se jenom k ní. Nás neviděj. OK. No. Jsou tam nahoře nějaký jako vyvýšený místa, nebo ne? No hodně vysoko, někde hodně vyvýšený. Je to jako, je tam nějaká třeba jako parcela, kterou bych jako mohla vidět, nebo něco takového? Tak když hodíš víc než já, tak máš štěstí, že tam nějaký takový útvar je. Já nevím. Je? 7? Jo, hele, máš štěstí. Že tam něco takového je. A stihnu se tam teleportovat, než... Když hodíš víc než já, tak jo. 8. To dáš. Čtyři. No, to ne, tak ne, dva z těch tvorů jsou relativně blízko u tebe a útočí na tebe. Braň se. Oh my god. Jedenáct. OK, prvnímu útoku se zbránila a druhý? Ty máš jenom základní obranu, nebo máš více obranu tomhle? Mám teď základní, okay. No, 9. Jo, počkej, sorry. 7. Mhm. Máš to za 2. Au. Ještě... Dobře, tak jo. Co teď? Vy utíkáte, nemáte žádný problém, kolem vás se objevují vítací davy koster, které si vás ale nevšímají a sprintují někde za vám. A slyšeli jste takové výkřiky, očividně se něco děje a upírka vyjekla bolestí. No. Já čekám na šéfa, co udělá. Správně. Ty nepomůžeš. Mě vede ten posel, ne? No. Ani ne. Ne? Aj. Poběžím. Nebo nevíš, proč po ní jdou jenom po ní? Posále, možnosti. Takže pokud bych si měl tipnout, co víte o těchto stvořeních, tak bych řekl, že třeba vyzařujou nějaký, nevím, třeba vyzařujou nějaký jako feromóni, si cítí jenom kostry nebo tak. Feromóni. Podíváme lež. No nic, měli bychom měli pomoct. Takže vyřešíte feromony a jestli se bude pomáhat, Artemiane, ty se zdíval potom po slovi, ještě můžeš nějakou akci rychle? Já se zastavím a počkám. Já jsem zvědavý. Jo, otečil se zpátky. Tam ti akolitové jenom stojí, pronášejí další takové dunivé modlitby, které rezonují v těch skalách a víc stává. Všechny ty kostry, které se zvedají, teď už je jich tam asi 60, vyrážejí směrem k upírce a obklopují. Ty můžeš něco udělat, Peti, v tohle kole. Jo. jsou někde fakt jako blízko kolem mě, viď? Když... Jo, dva na kontaktní vzdálenost, takže s tebou bojují, dalších 6 tam bude během dalšího kola. Ale nenapadnou tě všichni najednou, protože oni tě nedokážou jako tak moc. Co se může stát, že to, jako se na tebe budou vrhat, takže tě umačkají, jako budou se tak tlačit a sápat tě. Výborně. Výborně. A to jo, přemýšlím, co tady něco, co bych mohla zkusit. Na tam ty. Asi nevidím, viď? Jo, asi jo. Jo? Je jich tam 6. Někteří jsou jako dohledu, jiní možná někde za tebou, těžko říct. Což by mě zajímalo, co by se z toho, kdybych je sestřelila, a mezi tím mě umačkají ty kostry. Kostrkínka. Magický. Tak já nevím, no. Já jsem ještě životě nekouzal, tak zkusíme sesat magickou střelu, co to udělá? Tak jo, dobře. Takže magická střela, už jsi Manuk? Jo, a přemýšlím kolik.
Tam by, je tam napsáno? Jedna je za 8, plus 7 je za 2. A tak já zatím zkusím jednu. Dobře. Co to udělá. Tak jo. Hažel. 5. Sesílání kouzla 14. A to je 19. A ani potřebuju 8. Takže jsem jí sesala. Tak a je to teda 2K10 životů, dosah 120 co a 5 sáhů koule. Mhm, tak házej. Dva. A druhý. Pojď. Tři. Tak jo. Co to je? Všimli jste si, že Elfka zvedla ruce, máchla, vyletěla taková krupa světla, která explodovala, prozářilo prostor kolem dokola. Kostry, které tam byly, tak na nich to zažehlo takové plameny modré, které hned ale zase uhasly. Ve vzduchu je cítit taková zvláštní spálenina, možná jak když je za bouřky po blesku, ve vzduchu cítit ozon, tak něco takového. A hoďte si, to znamená, Peťka asi ne. Vy dva debatujete o těch feromonech, jak jste otočení, nebo kam koukáte, co děláte? Já myslím, že koukáme na sebe. Na sebe, tak to je výborný. Já to mám takový jako na něj, na akolajty, na upírku a takový to. Já jsem ve vnitřním. Já jsem ve vnitřním rozporu. Já jsem teda doufala, jsou za mnou teda. Jo ne, jako chceš někde tady, oni by tě předběhli. Oni jsou za tou polovinou toho pohřebiště, ty jsi uprostřed, za tebou je ta skalní stěna, ze které jste vylezli, a kolita jsou tak jako v kruhu různě a všude kolem lezou ty kostry. Artemiane? Já jsem ve vnitřním rozporu, já nevím. Já se asi dívám sám do sebe v tuhle chvíli. Hledám ve svém nitru odpověď na tuto otázku. Jako zabít či nezabít. Tak jo. O chvíli později byl tvůj vnitřní rozpor vyřešen. Hlasitý. Zabijte kurva všechny! A začíná střelba. Mohutná všude. A výbuchy. Okay. Dobře, tak to se možná ještě předtím. To tě probralo, to probralo i vás dva. Peťka má svých vlastních problémů dost. Když se podíváte, tak ta skalní stěna, ze které jste přišli, je opět otevřená a je tam celé komando inkvizitorů a právě začíná útok na Peťku, kostry, akolity a pálí po vás bou. For real? Tak jo, pojďme na to. Dobrý. Takže střílíme. Bráníme se, házejte. Iniciativu, viď, asi. Prosím? Iniciativu, nebo? Ne, tu mají úplně s přehledem převzatou oni, jo. Okay, že vy se tam bavíte, oni otevřeli dveře, uviděli, co se tam děje, zavolili k útoku a teď už to tam budou kropit ve velkém stylu. Okay. Tak jo. 13. Dobře. Máš to za 5. Máš sobě zapíchnutý šíp. Jau. Ty máš nějakou zbroj? Jo, mám. Jakou? Šupinovou. Ok, dobře. Tak jo. To zranění není až tak jako hluboké. Ty šipy, které po tobě vypálily, vypadají, že budou mít zajímavý potenciál zůstávat v ráně, ale tohle nešel tak hluboko, aby to nešlo. Dobrý. Já mám 12. Jo, máš to za 9? A tohle už do hloubky šlo. Dobře, teď tady budeme zkoušet něco zajímavějšího. Objevila se osilnivá exploze, kousek od Peťky, zakutala se tam taková nějaká zvláštní světelná koule nebo zářící. Křeslo jakože praskající sklo, celé se to prozářilo. Ty kosty, které tě napadly, právě zhořely. A ty ses rozkoukala jako si oslněná, a hoď si desítkou, jestli ti padne nula, tak si oslepená na 1K10 kol. 9. Dobře, takže tohle kolo jako pořádně nevidíš a je vaše kolo, můžete něco dělat. Z toho tunelu se mimochodem řítí další a další a jedou jako celkem jako SWAT jednotka šikovně. Jedni vybíhají na stranu, další zaklekávají a vypadá to, že to bude celkem slušné komando. Asi odpověď na to, kolik by jich mohlo být. Aha. Výborně.
Se vším ústavě se jdu schovat do nejbližší hromady kostí. Tak jo, takže Kuplin neváhal, ten jako padl v zemi a nahrabává tak na sebe operativně ty kosti. Teď ta jedna se zvedá, jako asi oživená, tak on se toho drží zuby, nechce tu holeň pustit. Když to tam s tím tak jako různě clouma a ozývají se tam divné jako různé takové goblinní kletby, jo, takže... Já bych hodil rychlý přesun. A zkusil doběhnout vlastně co nejdál od, nebo na tu druhou stranu. Takže pokračuješ v tom běhu co nejdál od nich, dobře, zachraňuješ se. OK, Artemiane? Vnitřní rozpor pokračuje. Poznám tam nějakého šéfa. No, je tam tvůj oblíbený velicí. Výborně. Hele, já prostě probnu vnutí jemu, protože mě zajímá na jaký straně teď momentálně, protože já nevím, na který jsem já. Takže mu pošlu vnuknutí ve stylu, tady jsem kámo. A zajímá mě, jestli bude pokračovat střelba mým směrem. Takže jo, buď pohodě, ale po tobě nikdo ani nestřílel. Ok, aha, já jsem se, že jo. Ne. Ok, tak tím pádem nevím. Peti? Tak tím to já pomohlo. Tohle kulo si byla jakoby oslepená tím zábleskem, takže to troška nevýhoda, takže jo, útočí oni znova, střelba a výbuchy a tak dál. Oni si všimli mimo jiné a měli asi trošičku jiné očekávání, že ti to něco udělá, všimli si, že ne, takže teď po tobě budou pálit. Oh my god. Jej. Braň se. Ok. 12. Aha, a základní obrana? 7. Ježiš, ty mě prošpikuju. 5 a 4, za 9. Zabudli se do tebe dva šípy, cítíš docela brutální bolest. Artemiane, ty jsi slyšel jenom ten zoufalý výkřik. Skřetí válečník nám zdrhá. Hoď si desetistěnku. 2. Ještě, ty spíš jenom napomínám, chceš použít nějaký ten z toho adrenalinu na ten rychlý běh, nebo to šetříš na něco jiného? Ještě adrenalin použiju, aspoň jeden na to, abych se dostal co nejdřív těm dveřím. A asi udělám to, že vstoupím do zakázané jako ty hrobky rovnou a půjdu zkusit hol, co je štěstí na to. No by to bylo super, ale ta hrobka není tak blízko. Tak dostaneš se přes to pohřiště a ta bude pokračovat. Tak budeme díl běhat. Upiš si ten adrenalin. Výhoda tohohle rychlého pohybu bylo, že jako mířit na tebe a střelit tě je šance skoro nula, takže dejme tomu tohle vyšumělo. Ta kost se tě snaží jako zvednout a zmizet, pouštíš ji, nebo se snažíš pořád přikrýt? Já se furt snažím jako skrýt, jakkoliv to jde, takže mi utíká kost, tak se schovávám za jinou. Zahrapal se to, trošku to ještě zachrastilo a ty tak jako ležíš. Jenom oddychuješ, slyšíš v dálce nějaké výkřiky, výbuchy, chrastění kostí i tady vedle tebe, jo, něco se tam překulilo a tak, a ležíš v té haldě smrdutých kostí. Dobrý. Ty jo, máš spojené s dětstvím, s nějakou takovou zvláštní chutí, jak si vysával morek z kostí. Možná, že, ale ty vole, to je to takové smradlavé. Jo, máš takové vzpomínky na dětství úplně v tu chvíli, ale dobrý. Ležíš tam zahrabaný a snad to bude dobrý. Já jsem skrytej, ale chtěl bych se připravit na to, že příštím kole bych třeba eventuálně po někom vystřelil, takže... Fakt, chceš tady tohle? To mysl tě úplně nahlodávat, jo. Jako fakt střílet, kde je šéf? Tě nechal. No zále! Kdo by mohl být ten šéf, který pomůže, ty jo? No, vlastně, no. Ale jakože potenciální šéf je teďko jako pohrožení od inkvizitorů, takže střílet na inkvizitory. Ale já tě do toho mluvit nepoužiju. Cítíš ty, jo, jestli je to tvůj potenciální šéf, dobře. Ale musel k inkvizitorům a zabít upíra. Když zabiješ upíra, budeš moc k inkvizitorům, určitě. Nenapomínej. That's actually true. Tak jo, dobrý. A teď je vaše kolo. To znamená, zahrabaný, utíkal, zmizel z jakoby z těch střel. Artemiane. Já ještě počkám. Dobře. Peti, ty teď vidíš, co se děje, jo? První dva z těch akolitů jsou zabití, jsou tam i první mrtví z řad těch kleriků. Nezabili je kostry, to vůbec nedali, ale vypadá to, že z těch akolitů šla taková nějaká zelená břečka nebo něco, co je tam ochrstlo, oni jsou poleptaní hřvou. Dva z těch inkvizitorů tam jako vbíhají a snaží se je nějak léčit a to. Zbytek střílí, hází nějaké svěcené vody a takové šílenosti.
a před sebou nesou takový velký Frejův symbol na, na takové dlouhé tyči, je to zlaté, září to a vypadá to, že kolem v tom kruhu ty kostry jsou bezbranné, budou po tobě střílet, ale můžeš ještě něco udělat. Jo, jenom... A slyšíš takový výkřik. Tu upírku chci živou! To je aspoň jedna dobrá zpráva. První věc jenom, přece jenom zvědavá mysl, kolik jich tak je, ta horda? Těch inkvizitorů, taková dvacka. Okay. Dobře. Střílí po mně, nebo vypadá to, že po mně chtějí střílet? No, oni to mají tak jako rozdělený. Někteří ničí ty kostry, jo. Někteří míří na tebe, jako pro ně si primární cíl. Jo, tak ale nenechají se zase zabít potom kostrama, že jo? Jasný. A ty akolity musí taky sejmout, protože ti řídí ty kostry. Okej. Okay, jsou ode mě nějak daleko, jako bude to šetrony se ke mně dostanou, nebo je to, bude to rychlý? Jo, takových 100, 150 sáhů od tebe, no možná víc, protože ty jsi doběhl až do prostřed toho pohřebiště. Okej, okay, takže možná 200. Tak bych na sebe asi sesala ochranu před střelbama? Střelama? Spíš tě jako zaujalo, jak to, že ty jejich krámy vůbec dostřelí tak daleko, jo? Ale jo. Jako říct. Jo, takhle. Mhm. Aha. Ale můžeš seslat ochranu před střelbama. Ne, teď mi to rozmluvilo. Teď mi to rozmluvilo. Čekaj. To je tohle. Jestli mi to chceš říct, můžeš mluvit. Jo. Já se radši zeptám, jak funguje to upíří kůže? Prosím? Upíří, jo, počkej, to musím kopit. Životní energie, takže si musím napít krve, aby... Chtěl by to napsat, no, ale tak zeptám. Ale já mám tři flakonky krve. To by mohlo fungovat, ne, nebo ne? To se ti asi srazí. Nesrazí, teď mám ty sleny, který to nestráží a podle mý úrovně to nestráží 6 let. Tak jo, dobře, tak můžeš, tak se napij. Dobře, tak napijím, abych měl upíří kůži. Dobře, a já teda střílím. Kaň se. Jo, nebraníš se, ta základní obrana. Jo. Ale působí už ta upíří kůže, nebo ne? Ne, v tomhle kole jsi nepila, teprve piješ. Sakra, tak sedm. Tak jo, máš to za 11. Další kolo. Tobě naběhla ta krev, takže začíná působit ve tvém těle a bude to mít nějaké následky, velmi záhy. Goblin je zahrabaný v kostech. Nemáš zdání, co se děje venku a tvá bujná fantazie jenom přemýšlí, kdo je teďkom šéf. Do toho se mu ozve jenom, no zále, kde seš, kroze! Ale to je problém, že jo. Jeden šéf stojí na místě a nic nedělá, druhý šéf dostává brutálně přes prdel. A třetí zbabile zdrhnul. Třetí se takticky přesouvá pro roh. První šéf aspoň poslal kouli. Já si myslím, že jako v tuhle chvíli největší šéf jsem já, ale jakože... To je plot twist. To bych nazval evolucí goblina. Ale teď je to pravda, jako tahle ta dostává na zadek od hromady kostí. Sorry, ale je to tak. Tam ten se zbabile rozeběhl někam neznámo kam. A tohle stojí. A nic nedělá. Hele, potenciální šéf ti stojí naproti na druhé straně. A střílí po nás. Když se teď zabiju aspoň jednoho inkvizitora, tak jsem větší šéf než ty, takže... To jo, to já netvrdím. No, vidíš. To je dobře. No tak je zjevné, že Goblin prochází vlastním sebeuvědoměním a v tohle kolo asi zjistá, protože mu došel jako ten šok, že vlastně vyrostl tím, že nic neudělal, ale že ostatní jsou ještě větší lamy, takže vlastně je ten svět celý nějaký zvláštní a všechno, co vždycky věřil, se najednou rozdrolilo a vlastně všechny paradigmata padly a je to šílené a teď mu to v té hlavě tak jako exploduje ty myšlenky a je to úplně v hajzlu. Dobře, ty jsi doběhl, volal jsi na svého nosála, ten reaguje bastard, jako vždycky i minule utekl. Co teď? No ty jsi taky utekl. Každopádně můžeš pokračovat, ono se to stáčí někde za roh a vypadá to, že to je ta cesta, která by vedla k té svatyni, bude to asi daleko. Nicméně tví pronásledovatelé tam mají bez problémů sami se sebou a podle všeho, co jsi slyšel, tak jdou hlavně po té upírce. Jakže daleko bych to měl teďka?
Ty jsi nikdy, no jako jo, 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 věděl bys. To bude odhadem tak hoďka cesty, není to úplně daleko. To, no, není to úplně daleko, ale je jednodušší se vrátit, zkusit to vyřešit a jít potom dál. Ano, a základní pravidlo, nikdy nerozdělovat partu, tak já se budu vracet. Já jsem doufal, že na konci toho pohřebiště bude už jako taková brána krásná, do který vlezu. Šáhnu si prorok. Není. Tak volt opět, použijem adrenalin. A došel zpátky. Well played. A Artemiane, ty, ale, ty jsi tak zmateně sleduješ samozřejmě, co se děje, protože nevíš, na kterou stranu se přiklonit. Pochopil jsi, že upírka to má fakt těžký. Ten divný goblin někde zmizel. Skřeta si viděl, jak zmizel za zatáčku strašně a velkou rychlostí. A teď jako docela šokovaný kouká, že zase velmi rychle běží zpátky. A dějou se věci prostě. Já jenom toho vypiju lektora rychlosti. No do prdele ještě. Ano. Tak jo. A teď jako jak běží, tak i ty kosti odlítávají, jo? A právě chci použít jakoby opět, že použiju ten rychlý přesun, takže opět přijdu o jeden adrenalin. Jo, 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 je to masakrálně rychlý běh, jo. Tam slyšíš i výkřiky těch svých druhů, jo. Tamhle, tamhle, běží sem, palte! A já prostě to zkusím upírce a zkusím to tam vyjít, nebo... Jo, hele. K tomu symbolu a zkusíme hold rozbít ten symbol a vyčistit to tam u toho. Tady je trošku škoda, že to nemáme jak vizualizovat, třeba to do příštího hlídkonu spravíme, ale ve finále je to jakoby tak, že tady byla někde ta stěna dole, ze které oni vyšli, tady bylo to prostranství takhle a teď se to někde zužovalo a ty jsi zmizel. A ty se zase vracíš, uprostřed prostranství stojí ta upírka, tady je někde Artemian, tady goblin, blablabla. Bla, bla. A oni, ti klerici s tím symbolem, jsou víceméně tady dole. Ty bys musel proběhnout kolem upírky a dostat upírku, se až tam dolů. Tak vezmeme, no, zachráníme upírku, nežej. Tak jo, jako minimálně jedno kolo, spíš dva, jako než se k ní dostaneš, jo? I s tím metrem rychlosti, běhl fakt daleko. I s tou rychlostí jako přesunu. Jo, jo, jo. Tohle kolo si se teda rozběhl, oni šokovaně zjistili, že se tam něco děje, křičí na sebe, ještě nikdo nestřílí. Mimochodem si mimo jejich dostřel, jo, zase takovou magickou záležitost nemají ani oni. Dobře, Artemiane. Mě by strašně zajímala jedna věc. A to je, jak moc je tohle důležitý. Jak moc to vnímám, jak moc s tím můžu pracovat. No. Od toho se odvíjí absolutně všechno. To byla jenom věta, kterou jsi měl na začátku. Jak se rozvinul tvůj život, to je... Je to napsáno důležité s velkým vykřičníkem. No. Takhle si to vnímal na začátku. Okej. Okay. Ale goblin taky bral, že je důležitý. Mimochodem, na co Artemian naráží je, že každý z nich dostal k té postavě nějaký background a v podstatě historii toho, čím prošla, jaký má zrovna mindset, když vstupuje do té hry. Ale nebylo to dáno tak, že se nesmí měnit a musí jako loutky nasledovat, co se řeklo. Spíš to bylo jako takový výchozí bod a oni se ty postavy rozvíjejí podle toho, co tady někteří prožili. A je teď ta situace třeba úplně jiná, takže se držte toho, co, jak to vnímáte, je to na vás. Mm-hmm. Jsou tam ještě nějaký ty týpci, co tam roznášejí ty nemrtví? Poslední. Tak já oportunisticky vystřelím do něj. Dej mi sílu, můj bratře. A máš čím? Mám kouzelný luk. Jak to, že tě mě nechala celou tu dobu? Můžu se zeptat, co to je za, jako... Jak bych to řekl? Co to je za otroka, který má u sebe spoustu věcí? Já bych ti řekl, co všechno mám u sebe. Co ty? Já mám spoustu pergamenů. Já myslela, že jsem mu všechno vzala. Jo, to já jsem si myslel taky. Třeba ten logický symbol. Je zcela evidentní, že tento klerik má zákoučí, kam už mi ten sáhla. Jak je možný, že ty jsi měl luk a já neměla nic? Kámo, já mám i dřevěnou hůl. A ty máš schovanou kde na? Já nevím. Jako Wonder Woman, takhle zatím. Jo. Já jsem navlečený v kroužkový zbroji, hele. A tak to na vás musel říct. Já jsem, hele, mám pergamen. A jehlu a nit. Jako zbroj odpouštím, ale luk? Luk? Počkej, ten luk mě už tolik nezajímá. Co ta hůl? Nejtaký ten luk, co se prostě ti objeví v ruce. Tam střílej, prosím. Jako je to magický luk. Tak mám to nebo ne? Jo, no tak máš to, co je v inventáři. Máš to, máte, to má někde. Že je to upírka extrémně tolerantní, za to já nemůžu. Takže tak, hádej. Pálíme do pána. 9.
Dobrá zpráva, nic se nestalo. Já jsem si to myslel trochu. Dělal to na to akolitu a v takové dýmu to zmizelo, ten šíp. Já se s nimi zkoukám na to, co se děje tam. Okay. Dobře, co vlastně, ty jsi dělal tady tohle, ty běžíš, koblinek je zahrabaný. Ano, a já bych chtěl vědět, jestli jsem schopný takhle na dálku identifikovat, kdo je šéf inkvizitorů tady. Jsem tak svědábil mezi těma kůstkama na oko. Ten jeden tam vypadá v takové navlečených takové zbroji vepředu a kolem něj je ochranka, kteří se ho jako snaží držet. A teď tam přišel a jak je tam ten poslední akolita, tak vzal a seká do něj, ale úplně jako na divoko. Co je zajímavé, že ta zbroj právě v takových obláčcích se odráží. On tam potom vykřikne několik sprostých slov, pronese nějakou modlitbu, zapleskne se a rozmetá to krev všude kolem. Je po skřetovi. Tak tohohle borce já bych chtěl trefit těžkou kuší. Tak jo. Ze zálohy. Nice. Tak to je jako tři kola, než to jenom nachystáš, aby se nerozpadly kusky, natáhneš, nabiješ, natočíš, zamíříš. Jo, takže teďkom běží nějaké akce. Každopádně cíl máš, to je důležité. No jasně. No. Tak jo, Peti. Kdo je víc pain? Inkvizitoři nebo ten? Oni teda jdou, mají ten znak a okolo nich teda je vod. Mm-hmm. Je tam nějak okolo nich, teda asi předpokládám, že to vypadá, že tam třeba něco myhotá, jako že by to mohlo být magicky. Nějaká magická koule okolo, nebo ne. Možná, těžko možná. Říct. Nepoznávám to. Okej, okay. Je to divný. Přemýšlím, jestli bych do toho něco napálila, ale by to tomu něco udělalo. I kde jsou ještě ode mě? Ta inkvizice? Takových 50 sáhů, 100 sáhů. Ok, 100 sáhů to by šlo, tak... zkusím to taky napálit do šéfa. Tak jo, takže pálíš do šéfa. A počkej, ale především co? Jsou okolo něj i nějaký jiný lidi? Lidi ne, právě rozsekali toho posledního akolitu. Jo. A co je dobrá zpráva, nejsou kolem nich ani žádné kostry, všechny kostry se soustředí jenom a pouze na tebe. Jo. A oni jako, toho jsi všiml ty, Artemiane, že tak. To je přijímáno s nefalšovanou radostí, když prostě ti borci stojí a teď vidí, že ty kostry, oni do nich jako rubou, kostry si jich nevšímají, potom jako došli k tomu, že akoliti jsou mrtví, tak jako pálí na tam toho bláznivého skřeta, který jim běží v ústrety a zbytek pálí na ní a těch koster si vůbec nevšímají. Mhm, ale ty kostry po mně furt jdou. No to si píš. No, tak jdu do těch koster. Tak jo. Tak já vám teda magickou střelu, protože předtím mi to něco udělalo. A kolik mám ještě many? Ale tak jo, tak jednu střelu si tam dáme. Takže 4. Vlastně to jsem zaslala, co tady řeším. Něco ukážu, jo. A 2k6, takže. Ty vole, to se může stát jenom mně. 1. Tak druhá. Pojď, aspoň ta druhá. 2. Ne. Dej mi má rukama. No, dej mi má rukama. No, 1 a 2, no. Takže. Nabíjej a neotravuj. Tak. A... 2, 1 a něco? Nemůžu to jediné slovo. No je to 2k6, no. Takže dobře, tak jo. 2 a 4, no. Takže to byl oslnivý výbuch, který jako zasáhl docela velkou oblast. Na těch kostrách to vyvolalo zase takové ty modré plamínky. Zase je cítit vzduch prosycený ozonem, ale neviděl žádný efekt, že by to být jednu nějak vážněji dostalo. Za to oni jsou teďkom ve formě a útočí na tebe. Viděla jsem vás chvíli, měla jsem vás ráda. Aha. 13. Prvnímu ses ubránila a základní? 10. Já bych se hodil. To máš nějak hodně, ne? Já mám tu
upíří kůži. Jo, to máš teď upíří kůži po té, co ses napila. Mhm. Mm-hmm. OK. Jak dlouho to trvá, protože já to nemám v papírech? Máš to za 4 životy od všech těch 4 dohromady, jo. Takže je to dobrý. Tak. Dobrý, ještě žiju. Ještě žiju. A je vaše kolo. A gobline, ty pokračuješ nabíjení, další kolo to bude jako připravené a pak už můžeš pálit. Výborně. Tak jo. Já se tam ten lektor rychlosti drží nějak, jak taky asi... On trvá pár kol, úplně v pohodě. Mm-hmm. Mm-hmm. Já se zkusím tak tím, že teďka teda nebudu už využívat ten rychlý přesun a zkusím doběhnout taky k tomu šéfovi. A doběhneš v tomhle kole na úroveň Peťky. Tak a když už na střel, jo, ještě. No, jasně, ale kolem ní jsou ještě nějaké kostry? Ty... Ne, kostry. A kolik ti mrtví? Dobře. A dokážu se během tohohle kola dostat k nějaký menší třeba skupince rovnou? Tady oni nejsou tak vystrčení dopředu, oni se drží právě vzadu ještě. Mm-hmm. Oni si to vyřídili jenom s těma akolitama. Takže já jenom prostě budu běžet a klíčkovat a doufat, že jako jsou dementi a netrvějí. Doka. Artemiane? Vypadá to, vidíš, že skřet běží k tvým parťákům, nebo možná k tobě, to se ještě úplně neví. Já sednu na zem. Dobře. Posadím se. Podívám se do vzduchu. Uh-huh. Začnu sbírat přízeň. A u toho velice rychle pošlu zprávu komukoliv, kde nade mnou. Jsem rozpolcen, pane. Vím, že jsi bůh rovnováhy a vím, že se snažíš dělat na zemi asi dobro, já nevím popravdě, protože já to už nedělám. A byl bych ti rád, jsem poprvé v životě, jsem na rozcestí a opravdu nevím, kudy kam. Byl bych rád, kdybys mi řekl a naznačil, co kudu mám dělat, protože na jednu stranu jsem inkvizicím už strašně dlouho, to všechno probíhá ve vteřině, jo. To je taková ta velká zpráva bohu. Na jednu stranu je ta inkvizice, která mě vychovávala, která se mnou byla celý život a která mě nutila dělat věci, kterým jsem třeba úplně nesouhlasil, ale jsou to prostě lidi, kteří znám jako jediný. Na druhé straně tady někdo, kdo by se mě snažil zabít, useknout mi uši, useknout mi ruce, zlomit mi ruce, bobudat mě. A na druhou stranu si myslím, že možná jeho účel a i to, co se snaží udělat, je možná správně. A možná není úplně rozumný zabíjet děti cizích národů, protože prostě i když jsou to brambory a na listu je máme prostě pod řádkem číslo 10, máme za ně 25 bodů a bonus, tak si pořád myslím, že to možná není úplně správná cesta. A byl bych rád poprvé v životě, abys mi řekl, co mám dělat. A k tomu, protože si myslím, že to sice je úplně, že to sice nevyjde, ale mě to v tuhle chvíli smysl dává. Vyvolám posla z Tesky, který říká, ukáž ti cestu, pokud bloudíš nebo hledáš směr. Stačí pomyslet na místo, které hledáš a posel tě povede. A s touhle myšlenkou upírám zrak k tomu jedinému, kdo mi ještě může pomoct. Sedím, zavírám oči, sbírám přízeň, tohle dělám. To je všechno. Tak to je tak alternativní určití kouzla, že to autoři v skutku neto, tohle podchytili. A já to teda udělám jinak, když volal Boha, tak se dovolal do vašich řad, takže mi zkuste pomoct, já to přehodím na vás. Jakou zprávu dostane zpátky a v jaké formě? Odpovědně v srdci. Já jsem pak úplně kolo, děkuju. Bohové by byli něco kryptičtí. Ti bohové nejsou, co bývali. Dřív tohle jednoduchý, zabíjí prostě kozlivce. Teď už to tak... Dobře. Tak jo, Artemian využil své modlitby a dostal správnou odpověď. Peti? No. Kolem tebe je v tuhle chvíli 6 koster, 4 na tebe útočili, využívají i ten útok z přesily, takže to máš docela blbý a bude jich víc a víc. Na place jich je teď asi 4 desítky. Inkvizice pálí, čím může tady po skřetovi, což budeme řešit tohle kolo. Další pálí po tobě, 2 kousky. A ten Evaldo zase řve, chci jí živou, nechte kostry, ať udělají, co je třeba. 14. Jo, v pohodě, tenhle šíp úplně minul. Ještě druhý, jo? Uh-huh. Ta opiří kůže, Pati, jak dlouho, nevíš? Já to tam mělo napsaný. Taky nevím. Hoď si 1k10, tím to vyřeším. Já jsem. 5. Fajn, takže 3 kola máš za sebou, ještě 2 ti zbývají. Dobře. V tom případě 10. Základní obrana. Je to jo, dobrý, v pohodě. Upíří kůže, která jí stvrdla po té, co vypila tu krev do takové krusty, v tuhle chvíli dokázala ochránit před zásahem šípu. Ten šíp prostě vrazil, spadl na zem. Cítíš jako bolest, ale nemáš to ani za život, budeš tam mít modřinu. To je tak asi všechno.
Dobře, teďkom střílíme po našem skřetovi. Na to. Tři výstřely, braň se. To je 10 aktivní obrany. Prosím? 10 aktivní obrany. No, tak v pohodě. To tě úplně minulo, ten první dobrý. Výstřel. A pak mám 7. Máš rychlost, taky dává podnost do základu. Prostě nesmrtelné. Takže házej si šestistěnku, protože jsi měl tu druhou aktivní k tomu. Řekni 46. To je lepší. Jo. To je 18. Úplně s přehledem. To je 10. Dobrý. Ti klerici viděli asi nejagilnějšího skřeta, který je nadupovaný svým adrenalinem, úplně rozzuřený, vzpomíná na svého otce a ta zuřivost v něm bublá ještě víc a do toho je naspídovaný těma drogama v lektvaru, takže letí s větrem o závod, doslova šípy lítají kolem, oni pálí, zjišťují, že v místě, do které stříleli, už ten skřet dávno není. A dva z nich začínají přezbrojovat na meče, protože je jim zjevné, že budou v kontaktní vzdálenosti brzo. A máme vyřešeno, začíná další kolo a teď už budeš střílet, Robo, jo? Peti, ještě ty můžeš udělat nějakou akci. Jak daleko jsou ode mě ty... Kostry? Všude. Ne kostry, ty, co je... Ty jsou mrtví všichni. Jsou všichni. Oni už je všichni vykylili a teď se právě věnujou jenom tobě a tomu skřetovi. OK. Zbortilo moji teorii, že když jsem měl, tak ty kostry umřel taky. A sakryš. Bože, co mám dělat. Na auto kde? Tak hele, může zkusit zmrazit. Nebo počkej, mrazivá střela to jenom rozrazí nebo je i zmrazí? Dosmrazí a spaluje mrazem, no. Jde o to, aby se ke mně už víc nehybali, tak zkusím mrazivou střelu. Do kterého místa? To se zase čte. Kterým směrem jsou ostatní? Prostě... Ostatní. Já bych je nerada jako trefila furt. Kousek od tebe je skřet, který právě probíhá. Artemian je taky jako jich 10 sáhů asi. Goblin zmizel někde, neví nikdo kde. Aha. A kostry jsou v kontaktní vzdálenosti kolem tebe, už se tam jako grupuje dav, takže tohle kolo už to bude úplně masakr. Jasně. A ti klerici jsou jako tak do vzdálenosti těch 30 sáhů plus minus od tebe. Jo. Tak teoreticky na druhou stranu od těch. A nebo ne, prostě na ně. Chci to dát směrem, kde jsou ty inkvizitoři. Dobře, takže palíš k inkvizitorům a necháš to tam explodovat. Jakože chci pálit mezi ty kostry teda, jo, ale... Tak, Já bych chtěl mezi ty kostry. Tebe? Jo, to by mě nějaký dostalo, viď? No, škoda, pojď do toho. Je rozsah 5 sáhů. Sakra, to kouzelně je těžký, Kassandro. Chobou. tak směrem k těm inkvizitorům. Dobře, tak jo, upiš si manu, hoď si, jestli kouzlo povedlo, nevím, kolik těch střel pálíš. A naházej si potom zranění za to kouzlo. To je 8, 7, 15, divado, tak jednu hold. Takže 9. Což znamená, že jsem to zesla, protože já nevím, proč si podházím, protože jsem teďka mohla hodit do nich. Okay, takže házíme. Takže 2K6. Tady píšu, že 2K6. 6! Dobře, a další? 6. Třeba to bude fungovat. 5! Pěkný, 11. Tak to už dělá docela paseku. Oni mají na sobě zbroje a pod těma tunikama to je trošičku ochrání, ale ne úplně. Nějaké životní ztráty jim to nedělá. Celá dobrá trefa. Tak jo, a začíná další kolo. Začínáme tím, že goblin konečně pod tou haldou kostí, kde je zakempený, to nabíjel ty kuši, cvaklo to. Konec si to tak jako přihrápnul trošku. A úplný Vasilij Zajcev. Přesně tak. Přijdeš? A ještě se zeptám, co dělá je vosí žihadlo, prosím? No, dobrá otázka, určitě nic pěkného tomu, koho to trefí. To bychom si mohli přidat na tu šipku, co myslíš? Tak jestli chceš ztrácet další kolo tím, že to budeš polejvat, je to možné. Další kolo? No. Na nic.
Ne, já to pošlu rovnou. Tak třeba. Tak házej. 14. Jo, byla tam jednička, že? Jo. OK, vypálil jsi. Ale uděláme to zajímavější, protože měl si čas několik kol v podstatě nabíjet, mířit a tak dál. Ten bude, co tobě neví. Hoď si desetistěnkou, pokud hodíš víc než já, tak to tam bude mít ještě nějaký bonus zranění. Jako pokud jsem měl 3 kola, tak já mám oko střelce a je to plus 5 stejně. To máš goblina asasina? Tak v tomhle případě se budeme bavit o něčem jiném. Hoď si desetistěnkou, pokud ti padne víc jak 7, to znamená 7 včetně a víc, tak ho zabiješ na první. 9. Tak. Už mi, já už jim jde však. Právě jsem úspěšně privatizoval mír mezi skřetama a inkvizitorama. Artemiane, nevím, jestli to tak bereš, ale v první chvíli máš dojem, že tě Bůh vyslyšel a seslal ti znamení. Tvému mistru Evaldovi právě něco urvalo hlavu. Wow. OK. Ale ty nevíš co, jo? To prostě on stál a v následujícím okamžiku to tak škudlo a tady mu zůstalo jako takhle trčet hlava, která se zalomila v krku, je takhle jako zatím. Krstá tu krev, tam tak stojí to bělostné roucho, se začíná posákávat tou krví a zavládlo tam takové ticho, ti inkvizitoři jako taky stuhli, koukají, co se děje. Jediní, kdo zachovali klid, jsou kostry, které pokračují v masakru. Ale... Co dobrý, ale... Jo, a ty jsi z toho všiml taky, že jak běžíš vlastně k těm inkvizitorům, oni tam drží ten kříž, tak vepředu tomu prvnímu explodovala hlava zrovna. Mm. Něco se děje. Smutná. Určitě. Jo, mimochodem si na úrovni peťky, kolem tebe jsou ty kostry, ale nevšímají si tě. Jestli máš zájem, tak s nima můžeš nějak interagovat, anebo můžeš pokračovat na inkvizitory. Tuhle chvíli je jich 19. Ty koster? Ne, inkvizitorů koster. Nevadí, jdeme na inkvizitory, bude zábava. OK. Já běhnu, kde jich bude vlastně nejvíc. Uh-huh. To jsou většinou kolem toho kříže a kolem toho svého představeného. No. Já přemýšlím, že ten kříž něco bude dělat i mně. No. Shit happens, jdeme to zkusit. Běhneme k tomu, jako do toho kruhu, kde je ten kříž, a použijeme kružný sek. OK. S tím, že ten mě teda stojí tady 3. A jdeme to zkoušet. 4. To je plus 4, to je 8, to je 21. OK. Oni to tady napsali. A budeme prostě takhle zkusit, že prvního vezmeme nějakýho blbečka, druhýho kříž. To byl Johnny. A takhle to prostě vezmeme přesně ten kroužek, obtočit si jednou. A proč mám druhý útok? Tak proč neprašit ještě nějakýho blbečka? Můžeš. A to je zase 21. Tak jo, ono je to super. Má to trošičku zádrhel v tom, že většina inkvizitorů má výcvik bojových mnichů, že jsou to v podstatě válečníci a nejsou na tom až tak špatně, všichni mají zbroje a tak dál. A nicméně jo, tomu jednomu si usekl nohu a dějou se tam jako fakt divné věci, ale je dobrý, že jsi v kontaktní s nima a oni se teď pustí do tebe. Máš tam nějaké další zraněné. Artemiane, co ty? Já jsem vyslyšel teda boží záměr, až svého nového šéfa. Já vstanu a ačkoliv si myslím, že to nepomůže, tak prostě teďko mám to vnuknutí, poslouchej svoje srdce, které jsem si vzal teda k srdíčku. Já zakouzlím hlas víry a zkusím to podobně. Jak bude fungovat hlas víry? Zkus to popsat pro lidi trošku. Tak. Ono to nevyjde, každopádně. Každopádně můj hlas v tuhle chvíli zesílí na trojnásobek své hlasitosti. Mělo by mi to zvednout charisma, to znamená, měl bych působit autoritativněji. A já si zkusím ještě nasměrovat tak, abych seděl krásně v tom echu, který prostě někde uprostřed té místnosti. Hádám, že to nevyjde, ale zkusím to stejně. A zkusím do toho ticha, do té mely, prostě, která tam prostě aktuálně probíhá, tak zkusím prostě zakřičet. Teď moment. Sformuluju to.
Ne, vezmě se jako postavím a absolutně jako altruista, který nechce vůbec žádný zabíjení, protože mě právě osvítil Bůh, tak to chci předat všem ostatním zároveň. Tak zakřičím, všichni jste viděli boží znamení, okamžitě přestaňte bojovat, vyřešíme to normálně. Přece se nebudeme pořád zabíjet mezi sebou. Všichni přestaňte. Tečka. A vyhodím do vzduchu pergamen. Já myslím, že zbraní aspoň. Sněží. Jako, kdyby mě nemáte kostry, tak bych se asi dojela. Tak jo, já budu mít zase dotaz na vás. Přišlo vám to dost přesvědčivé, aby ti klerici přestali? Dobře, tak uděláme následující. Pod dojmem té autority, hlasitého výkřiku, který se ozval a té zprávy, která zazněla, tak všichni ti klerici přestávají. Přestáváš taky bojovat? No, mně se nelíbí, že tady se někdo snaží být větší alfa než já. Já se jenom otočím. Ty, a skladím dopředu. Dobře. A zajímá mě, jak to vidí goblin spod kostí. Goblin je šéf. Pravda. To je pravda. No. Já jsem teď šéf inkvizice, jakože... Podle našich zákonů ano. Je. Podle zákonů, ve kterých jsem vyrůstal, já jsem se právě teď stal šéfem inkvizice. No, minimálně si ukázal, že jsi největší alfa, protože jsi dostal toho největšího drsňáka. A vlastně ho nepotřebuješ, takže jsi asi první gnom v historii, nebo goblin v historii, který dokázal tak velký skutek, už teď jako tě je jasné, že budeš ve všech kronikách, pokud se toho dožiješ dál. A dobře, takže ty nepotřebuješ vlastně tady ty plebs, to je v pohodě. Je to tak, já se jako můžu v klidu další tři kola natahovat kuši, protože až někdo se zařve, tak jí koupí. Zkušeně, dobře. Co je důležité, boje ustaly, mezi humanoidy, upíry, papapa. Nicméně kostry na to serou a jdeme do Petry. Tak jo, praň se. Asi nám to fakt ten... No, já už jsem to zkoušel a mě to fejlo, že jo. Mám 6, takže 15. A 10. Prvnímu se ubránila úplně v pohodě. Druhý máš za 7. Třetí máš v pohodě, čtvrtý máš za 1, pátý máš v pohodě. A další kolo, je to vaše, jako všechno se zastavilo, goblin natáčí. Co vy tři? Jak to mám blízko k ní? No, nedaleko, je během jednoho kola si tam. V tomhle kole a můžu ještě u toho něco udělat? Krátkou akci. Takže to není kouzlo. No, některé jsou. Ale nevím, jestli zrovna to, které chceš, já totiž nevím, které chceš. Já bych rád udělal odvrácení temnoty. Trvání i hned. A je to vzdívání dvě kola. OK, tak tím pádem... Je to vyřešil. Já to začínám vzdívat a běžím k ní. Dobře, OK. No já jdu furt k tobě, to je kolem ní, a jak jdu, tak vidím první kostru, boom kladivem, druhou kostru, mrt kladivem a jdeme prostě skrz. Takže oni mi tam překáže a teďka je můj hlavní cíl tady. Elfík. Jo, hele, asi dobrý, ty kostry se ti nebrání, protože jednak procházíš kolem nich a druhák, oni jsou... Vy jste se s kostrama asi nikdo nesetkali, kromě Artemiana, protože ten, když byl v inkvizici, tak je určitě viděl. Hmm. A to tě zarazilo, že ty kostry jsou tak fanaticky rozběsněné proti ní, že se ani nemají potřebu bránit. Oni na nikoho jiného nereagují. Něco je tady jako hodně divné, ale tohle vidíš poprvé v životě, něco se děje. A dvě kostry si odrovnal. Ani se nezastavil, procházíš tam jako nůž máslem. Dobře, Peti, nějaká akce, než na tebe zase zautočí? OK, když mi fejla teleportace, jak funguje levitace? Jak vysoko mě to vynese? No, to je dobrá otázka. He? Ty jsi kouzelník. Takový bezradný kouzelník, ty, jak to v té knížce kurva bylo? Pojď do toho. Jo. Jo. No by to nebylo 10 cm. No, jo, no. Na dosah ruky. No, právě. A tak já to zkusím co dělat. No. Tak jo? No vlastně já to automaticky sešvu, protože se sílání mám 14. Tam ta účinnost je sučka pro tebe. No, takže to se sílám, no. Píš si manu?
Začínáš se pomalinku vznášet a moje kostry útočí. Braň se. Čtrnáct a deset. Prvnímu ses ubránila, druhý máš za jeden, třetímu ses ubránila, čtvrtý máš za pět. Ještě jednu, jeden, pět a... Pět byl poslední. Kolik máš? Sedm. Sedm? Dobře, dobře. Klerici se zastavili, nebojují, sledují, co se děje. Tenhle status quo asi dlouho nepotrvá, protože oni se k té situaci budou muset nějak postavit. Vidí, že skřet jde zachraňovat tu upírku. Oni teď jako nemají bojovat, teď neví, jestli si zrád. Začíná to být lehce chaotické. Já to nepomůžu. Fávě! Tak jedno kolo, jo? Poslední kolo jsou mimo hru, pak se do toho nějak vloží. Nevím, jak upírka k tebe vzhledla. Flávie, takže si teďkom, jestli přemýšleli, jestli si nezradil, nebo co? Tak jo, dobře, co děláte? V tomhle kole se dokastí ten odvrácení temnoty. To znamená, já už tam i v tuhle chvíli doběhnu, mezi ní asi, že jo? No, problém je trošičku, že je tam ta bariéra těch mrtvol kolem ní. To já si myslím, že právě vyřeší to odvrácení té temnoty. Trošku doufám, okay. Protože je to, mělo by je to teda jakoby rozehnat na všechny strany, ty nemrtví. Přiším to na chvilku. Pokud teda hoděj, aby si to povedlo, musíš, jo, já musím uspět. Versus vyšší moc monstra. Náš upír by měl mít 16, mimochodem. Takže je možný, že poletí to srazu. Je. To snad ne. Já nemám zase takovou vůli. Na levitaci. Já levituju, ale jak vysoko, to je otázka. A tak furt budeš levitovat, to tě jenom zvedne. Jo, výborně, děkuju. Ne, ne, ale to tě zvedne, to tě takhle jenom nadzvedne a budeš okay. Na tom levitovat. Dobře. Každopádně hodil jsem jet plus 9, 14 proti ním teda. Takže jí by to nemělo zasahovat, pokud máš těch 16, co je tady napsaný. Tak jo. Dobíhám do toho teda, ještě u toho křičím. Vlastně ještě pořád asi tím hlasem víry. K tomuhle nás neučili, tohle není naše cesta a není cesta všechno zabíjet, měli bychom si konečně jednou promluvit, takže nikdo ani nevystřelí. Jo, fakt. Jo, fakt. OK. A s tím bíhám do těch kostlivců prostě a snažím se... Běhl si tam, kouzlo se seslalo, respektive ta prosba byla vyslyšena. Ty kostry, které jsou těsně kolem Peťky, i ta další vrstva a další vrstva, se začínají otáčet a v panice zdrhají na všechny strany. Tím se podařilo zredukovat tak jednu třetinu toho, co tam je na place. Ten zbytek samozřejmě se bude snažit spát zase k tomu místu a minimálně dva kola jste tímhle získali. Tak. A protože oni si půjdou, jako, půjdou si překážet, tyhle utíkají, proti ním jdou zase jiné kostry. Skřeťák se probojoval taky do tohohle místa, tak teď jste víceméně všichni na jednom místě, jenom goblin je někde neviditelný, právě dobil. A klerici stojí na místě, tvá slova pořád působí, jo? To jako teď úplně neví, co s tím. Stojí tam, jo, mimochodem všiml jsi ještě jedné věci, a jak stojí a nesou ten kříž, tak je kolem nich jako kdyby aura bariéra, kam ty kostry nejdou vůbec. OK, fair enough. Tam bych se bál dávat i toho upíra. Tady neupír, tohle. Tak jo, to byli ne? Nějaký plán? Já jsem si tady jako plně vědom toho, co jsem řekl třeba jako tři kola zpátky, jo. Myslím, že příliš ale zatím teda, já teda podržím střelu zatím. Zatím. Mezitím teda tu šipku, ale poleju aspoň tím osím žihadlem, nebo co tak. Tak jo. Jed osí žihadlo, pamatuju se to dobře. Okay. Takže goblinovi se prostě v žilách rozlévají endorfiny a užívá si tu chvilku, kde on je vlastně pánem situace a kdokoliv je na place, může být jeho další obětí velmi rychle. A nikdy nezažil ten pocit, že může někoho takhle kontrolovat a být pánem nad jeho životem a smrti. A je to strašně povznášející. Je to velice super pocit. Právě teď totiž rozhoduju o smrti kohokoliv z vás. Tak jo? Mně je to jednoduchý. No právě. Já mám málo životu celkově. No právě.
Dobře, co děláte vy ostatní? Jste na jednom místě, máte dvě kola. Klidně začni. Peti? No, já jsem polomrtvá. Fungují na mě ranhojče, nebo ne? To je dobrá otázka. Dobrá otázka. Jo, fungují. Akorát ne tak silně jako na normálního člověka, asi poloviční. Ty bys potřeboval spíš tu krev. Právě ti přišel jeden vax krví. Jenže ono se docela trvá, než to z ní vysaju. No. A tak asi by to stalo aspoň něco. Takže se zakousneš do Artemiana? Ne! Mně se říká porušení mít. Ne, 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 tak já to možná ještě někde jako se znáším na něm. Jak jsi vysoko? Já právě nevím. Ale tady prý takhle, tak... Jo. To bych viděla, než jsem to sesal, to nesesal. Okej, okay, asi vypiju ten ranhojč, protože já prostě jinak cítnu. Tak jo, hoď si jednak a 6 plus 2 a vyber to na polovinu. Šest, aspoň šest, prosím tě. 4, 2, ale takže 6, no 3, no. Tak lepší než nic, super. Co vy dva? Já teda si chytám za kotník, protože tak v té vejšce. Ona je tohle od země. Ok, tak tím pádem cajk. Přicházím k tobě, ještě po cestě, říkám, zkus mi prostě věřit. Sesílám na ní ochranu před temnotou. To znamená, že by všichni kostlivci měli mít nevýhodu. A začnu jí tlačit k tomu kříži. U toho ještě křičím. Všichni nás obelhali, ta nesmrtelná válka nedává smysl, zničte ty kostlivce, vidíte snad boží znamení, kostlivci jsou nepřátelé. Vytlačuji ven. Tak jo. Bojím se o tvojí hlavu. Kostlivci taky, ale... Mě ukápal se za všechno, mě baví a ještě se mě dojel. A já bych to v tuhle chvíli asi ukončil, tu herní scénu. Dopadlo by to tak, že inkvizitoři by teda asi poslechli Artemiana, zlikvidovali by ty kostry, kostry část byla na útěku, některé podupali těmi svými kostěnými nožkami toho našeho goblina, který tam byl schovaný, ale proběhli, tak jenom něco zanadával. A ten zbytek byl zlikvidován. A teď by se řešilo, co dál. Na place zůstal oddíl inkvizice, který měl zlikvidovat upírku a šel zachránit Artemiana. A místo toho, aby byla upírka zničena, tak tam máme navíc skřeta. A někde je tam šílený vrah, který snídal hlavu inkvizice a je zjevné, že inkvizitoři budou chtít vědět, co se pro boha stalo mistru Evaldovi a možná to i vyrovnat. A netuším, jak by to teda pokračovalo dál v tuhle chvíli, ale rozjíždí to situace třeba na další hodinu hry a asi to nemá cenu úplně natahovat. A je někdo, kdo by si troufl odvyprávit během jedné minuty, co by bylo dál? A někdo z publika možná? Troufnete si to někdo? Farky, co si myslíš ty, že by se stalo? Jenom to proleť. Tak samotný goblin by stejný byl Artemiana. Okay. Tím pádem se stal samozřejmě lídrem i zbytkou grupy. A vlastně vyšel jako šéf z všech kostí. A teď byl samozřejmě. Dobře, tak máme jednu variantu, která by dopadla asi totálním masakrem družiny, ale s velkolepým masakrem jiných, jo? Takže dobrý. Můžu slečnu tady naproti? Dobře, zkusí někdo z vás, já nevím, kolega, zapigím? Aha. Takže spěhlo by to tak, jak říkal Farky, jo? A bylo by to, udělal bys to? Nebo jak bys to viděl ty, goblinku? Výstřel na Flávia. Okej. Okay.
Já mám možná k tomu jediný bod. No. Jeho by nezabili inkvizitoři, ale já bych se o to pokusil, protože právě mě se snažil stát alfou, kterou se nemá stát. Takže bych se k němu dostal díky tomu lektvaru rychlosti, ještě bych se k tomu snažil doběhnout a pak ho přetáhnout kladivem pořádně. OK. Dobře, hele, za mě příběh ukázal, že rasy stínu přinesou hodně zajímavé situace. Pokud oni totiž nabízejí ty jednotlivé rasy spoustu různých zvláštních schopností, ale je to vyváženo i tím, že mají poměrně komplikované backgroundy a nějakým způsobem jako fungují, nefungují, minimálně na začátku, ono se to potom samozřejmě rozvine. A takže asi to bude zajímavé. Chtěl bych moc poděkovat, jak jste se do toho vložili. Mimochodem, hodil bych, nebo chcete prozradit něco o svých postavách na začátku, co jste věděli, nevěděli, jak jste fungovali během hry? Artemian se směje, takže Artemian asi vám poví nějakou perličku. Já jsem měl tady důležitý úkol. Jediný, který jsem dostal do hry, je znič upíra za každou cenu, což... To asi nevyšlo. Se mi v závěru trošku zvrátilo, protože... Protože prostě jako jsem inkvizici nevěřil asi tolik, kolik bych chtěl. Takže o to víc mě mrzí, že by mě rovnou odstřelili a abych to nemohl řešit dál. Protože mi přijde, že jsme na konci už jakoby se dopracovali k nějaký malý důvěře prostě, takže si myslím, že by to mohlo fungovat, takže děkuju goblináci. A já to ještě na vteřinku přeruším. Všimli jste si během Artemianovy hry něčeho zvláštního? Kdokoliv z vás? Měl zbraně. Kromě, že jo? Já vám to teda řeknu. Já jsem tady měl nějakou feature od pana PJ, že mám hands free na svýho šéfa. Až když použiju klíčový slovo, který jsem si měl vybrat, který bylo pro mě čas kázání, tak na 10 vteřin slyší všechno, co říkám. Takže on navigoval inkvizici tam, kde postupuje a dával poměrně dobré rady. Ne, já jsem vždycky vypínal šéfa. A vždycky jsem to používal v době, kdy jsem byl u mapy zrovna. A já jsem si myslela, že to máš v tom přívěsku a měla jsem v plánu ten přívěsek potom sebrat a někde to navíčit a počíkat se na to na inkvizici, ale nedošlo k tomu. A ono vlastně každým tím časem kázání se zkracoval ten čas, kdy ta inkvizice vám byla blíž a blíž, až to došlo. To, že vás napadli nebo že se objevili v téhle scéně, nebylo dáno mnou, ale tím, kolikrát použil Artemian tady tu navigaci a oni tak byli blíž a blíž a mohli postupovat. Kdyby se nemodlil nebo neposílal tyhle zprávy tak často, tak velmi pravděpodobně by družina nějak se vypořádala tady s tou scénou a došla by až do té svatyně a kdo ví, co by se dělo dál. Ale tady tahle záležitost jako byla celkem dobře řízená. A oni, ti inkvizitoři, trošičku počítali s tím, že Artemian bude zajat, proto dostal jak on, tak jeho parťák vlastně to naslouchátko. A jeho parťák to nepřežil, vlastně to bylo 3 dny předtím, než začala naše první scéna v tom táboře. Artemian byl zajat a oni si to celkem užili, protože s upírkou měli ještě nějaké plány. Tak, tak. Mě by třeba jenom zajímalo ještě do toho, hypotetická situace. Ty inkvizitoři by v následujících jakoby scénách byli schopni jako poslouchat, co jim říkám? To je otázka, jak bys je přesvědčil, protože mimochodem Artemian byl vychovaný jako sirotek v Belterenu, odmála byl vychováván lidmi a byl vychováván kleriky v klášteře, takže on k ním měl poměrně blízký vztah, oni si ho vychovali tak, jak chtěli a on upřímně věřil. Potom, když šel k inkvizici, tak věřil, že dělá dobrou věc a když byl převelen k mistru Evaldovi zhruba před rokem, což byl úplný psychopat a sociopat a jako neměl problém zabíjet děcka a kohokoliv, tak Artemian začal pochybovat. Takhle měl vlastně nastavenou i tu postavu, že ona byla nahlodaná a záleželo, jak zrovna ta situace bude vypadat, jestli ho to víc ovládne nebo ne, to jste vlastně potom i viděli. Mě zajímalo, jestli jako byla reálná šance, ale se rozešli v tu chvíli. A to právě přemýšlím, že on jediný mi přišel, že byl dostatečně nahlodaný. Ten zbytek v té inkvizici asi by si nepřesvědčil jednou scénou, to by samotné to trvalo několik jako kdyby dnů s tou upírkou. Ty jsi si vlastně vykřikl, jako nestřílejte a tak, ale teď oni mají mrtvého svého jako guru, kterého následovali, kterému věřili a teď si tam ty, upírka, která na tebe volá Flavie, jo, na druhou stranu vidí, že jsi tam dělal, nejsem si jistý, osobně bych tomu dával tak 10%, víc asi ne, okay. To by skončilo masakrem asi. Ale možná záleží, jak by si tam všim zasloužil. Možná záleží, jak by stejně jako většina tam těch, ani by nedostal velení, tam byl určitě nějaký zástupce Evalda, který by ještě byl pošarčivý.
Hmm. Takže tolik k Artemianovi, co náš skřiťák? No, já tady mám takový, nemám to tak jednoduchý. Máš jediný úkol. Pomstu lidem a trpaslíkům. A pak tady mám takový podbody jako, chceš, aby jsi udržel status alfa? To se mi úplně teďka nepovedlo, ale já bych si tam vzal zpátky. Kdyby to lítý boj a zvládli bychom to. No, ty máš život. Chceš zajistit pomstu, ale nejsi hlupák, víš, že útočníků bylo mnoho, nevíš, kdo jsou. A chceš si jednotit klany z křetů cestou zapovězené svatyně Rakávu. Mm. Jenom rád bych řekl, že jsem deník dostal 2 hodiny zpátky. No, 2 hodiny před začátkem, je prý někdo odpad. A přišel jsem, že mám 70 životů, tak jsem si říkal, dobrý, to půjde. Začínáš z 5. Hm? Byla to celkem čára přes rozpočet, ano. To ukřižování je vždycky tak nějak nepříjemné, no. To člověk zkazí odpoledne, vlastně. Že jo, ale za 3 dny bych se vrátil určitě. A co náš goblin? No, já jsem věděl, co jsou upíři, ale rozhodl jsem se, že nebudu řešit, co jsou upíři, vyložil. A měl jsem jeden jediný úkol, a to je přežít. Daleko se posunul. Na druhou stranu, ale jsem měl i sen, který říká být chytřejší než ostatní a ovládat pána jako loutku, což se mi podařilo hnedka od začátku, když jsem pánovi začal dávat jeho dobré nápady. A chci, aby mě každý potenciálně mocný považoval za svého nejlepšího spojence, což se mi myslím, že taky podařilo, protože Pírka možná dokonce i věřila, že bych jí pomohl. Ne? Ale já bych to udělal. Artemiane, ty jsi věřil? Ne, my jsme to tady i řešili. Já bych šel první. Tak mi to odnes. Dobře, tak ne, no. Takže nechci, aby to ostatní věděli. To nevím, nakolik šlo. To je takový těžký. A že chci, abych byl považován za jediného, komu lze věřit a kdo je loajální. Což je absolutní kec. Takže... Ale šéf asi věřil, no, tak věřme tomu. Tak on se ti běžel a skázal. Na konci by to skončilo, tak podle mě, že jako si přebíráš ten status alfa, který není tvůj, ten je můj. No počkej, a to by si se na mě rozeběhl po tom, co bych zastřelil Artemiana, nebo ještě předtím? Po tom, co se zastřelil. Já jsem nezastřelil Artemiana. No právě to by byla ta scéna, že já tam budu, teď na něj budu řvát jako co si kurva dovoluje. Jo, takhle. Ale já neřvu 3x hlasitěji než normálně. Aha. Takže by asi ten šíp padl vedle mě, podle mě. To asi jo. A v tu chvíli mám 3 kola s lektorem rychlosti, první kolo bych tam zkusil doběhnout, a pak bych zkusil lámat kosti. To nemáš 3 kola, že jo? 3 nabíjení, ne, máš. No, nabíjení 1, já 3 kola mířím. Aj. Každopádně goblini mají nějaké takovéto kulturní zázemí, kdy součástí jejich DNA je odvěký strach z toho, že budou jako zabiti a týrání a šikanování, takže si vždycky hledají svého pána, který je sice taky šikanuje, ale to se tak nějak může a s tím se počítá. A mimochodem u skřetů zase se počítá s tím, že mají prostě svoje podržtašky, které si můžou zmlátit do bezvědomí, ale běda, jak na ně sáhne někdo jiný, to prostě je problém. Takže je tam taková zvláštní symbioza. A nicméně oni jsou poměrně chytří, u skřetu to funguje právě na té teorii alfa samce, že kmen nebo klan vede ten nejsilnější, když ucítíš, že prostě na to nemá, tak ho vyzveš, převezmeš kontrolu a tak dál. No a ti goblini vědí, že je třeba teda operativně pořád hlídat, kdo je zrovna nejsilnější a že kdyby to tam nějak zakulhalo, tak mít dobré vztahy s následovníkem poměrně rychle, aby se jako člověk adaptoval, teda goblin. A to je jako univerzální, to znamená, tam není ani důležité, jestli je ten dotyčný skřet anebo inkvizice z druhé strany. Přece je tam jako ta moc a síla, takže je možné se vetřít vlastně i tam, protože co by kdyby. A takže goblini jsou takové hodně psychotické osobnosti a mají samozřejmě nějaké rodové schopnosti, ty tam jsou popsané. Ale tohle je asi nejvýraznější charakterový rys, který se projevuje a je to rozdíl oproti klasickým postavám, které jsou na hlídce. Tam jako je, že trpaslíci jsou třeba do hlavy a tak. Tady je to trošičku víc do hloubky propracované a je tam vždycky nějaká pozitivita a nějaké negativum, které si to nese. A u upírky, tam nám možná Peťa k tomu může něco povědět? Jo, tak já jsem to tady říkala, protože jsem to tady vyžvanila Flaviovi, ale prostě moje upírka už byla strašně stará a chtěla
klid. Mohla vydat na jih, kde by mohla vytvořit nějaké útočiště. A měla takový jako nápad, protože tam existoval ten roh, který měl sjednotit ty skřetčí rody. A kdyby si vybrala nějakého celého skřeta, který by ho dokázal vzít, tak by ty skřetí mohl sjednotit a mohl by být takovou jakože zdí mezi lidma a těma opírama, který by si veselé mohli žít na nějakém svým území. Takže to bylo fakt jako můj cíl, prostě být v klidu, být prostě v pohodě. Řešit ty lidi. A v podstatě by to asi upírce i procházelo, protože upíři a skřeti nebo i goblini a upíři nějakým způsobem fungovali. Oni jak skřeti, tak goblini vědí, někteří z legend, někteří třeba, že je poznali, jak upíři asi vypadají a cítí z nich strach a posvátnou úctu, protože oni ovládají síly jako délky života a života vůbec a nikdo pořádně neví, kam až ta jejich moc sahá. Což vede ke dvěma věcem. Upíři často bývali různými poradci a šamany z křetů a pomáhali jim. A ty síly byly jako kdyby vyrovnané. Skřet je sice ta alfa, ale upír je jeho pobočník. Nikdy nemůže vést ten klan, ale ten dobrý vůdce si jako hýčka toho upíra právě pro ty letité znalosti a podobně. Nicméně ani u těch upírů to není úplně, respektive ani u těch skřetů to není jednoznačné. Část skřetů se těch upírů bojí a obvinuje z toho, že spousta válečníků nebo těch náčelníků uposlechla upíry a vedlo to k nějakým katastrofám, protože jako občas se nepovede, takže nesnaží a nechtějí je už připustit. A jiní se jich zase bojí a obdivují je a třeba je chtějí. Takže může tam být strašná spousta náhledů, jak to ten, který goblin nebo skřet zrovna vnímá, v jaké kultuře toho kmene vyrostl, jak to tam vnímali. A kluci měli zadání, že je na nich, k jaké části se přikloní v té hře. Já jsem to na začátku nevěděl, aby rozhodnutí bylo na nich. Takže nebylo a priori řečeno, že budou jako Peťku chtít, anebo se jí budou bát. To záleží, jak to měli. Takže tak, doufám, že jste si hru aspoň trošku užili. Dopadlo to úplně jinak, než to mohlo dopadnout, ale to je standard. A myslím, že největším dějovým zbratem byl goblin, který dorostl v Alfu. Dík moc. Tak jo, doufám, že jste to přežili, netuším, kolik je hodin, ale je asi správný čas na pivo.